Takže dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Jsme rádi, že jste přišli v takto hojném počtu. Dnes se tady scházíme u druhé besedy z cyklu Procházka s. Hostitelem je rektor Univerzity Palackého v Olomouci Martin Procházka, kterého tady srdečně vítám. Dobrý den. Dobrý den všem. A dnes si pozval milého hosta, na kterého už se všichni jistě těšíte, a tím hostem je Petra Procházková. Takže dnes máme Procházku s Petrou Procházkovou a srdečně ji tady vítám. Dobrý den. Já jenom krátce řeknu, že Petra Procházková je novinářka a humanitární pracovnice. Od roku 1989 pracovala v Lidových novinách, 10 let působila jako zahraniční zpravodajka v postsovětských zemích v Rusku, byla reportérkou z řady válečných konfliktů v Asii i Africe, několik let pak pracovala v Afghánistánu. Za svou práci získala řadu novinářských ocenění. V roce 2023 Francie udělila nejvyšší státní vyznamenání, Řád čestné legie. Je také autorkou několika knih, z nichž ta poslední, Cesta Rusů k válce, vyšla před několika dny. Jako reportérka deníku N, kde působí v současné době, se věnuje ukrajinsko-ruskému konfliktu, ale například i aktuálnímu dění v Gruzii. Takže ji tady srdečně vítáme a po skončení akce viděl jsem tady u řady z vás knihy, které Petra Procházková napsala, tak jsme se s ní domluvili, že bude i prostor pro to, abyste si knihu nechali podepsat. Teď už bych předal slovo rektorovi Univerzity Palackého Martinu Procházkovi. Prosím. Já děkuji, poděkuji tiskovému mluvčímu Egonu Haverlantovi univerzity a celému týmu za organizaci dnešního setkání. Jsem moc rád, že mohu přivítat tak milého hosta, jakým paní Petra Procházková je. Jsem rád, že můžu přivítat v tak hojném počtu návštěvníky dnešní akce. Vidím spoustu známých tváří z univerzity, studentů, pedagogů, ale také veřejnost, co mě těší ještě víc. A jak my Češi vlastně vnímáme Rusko? Co o něm víme? První otázka. No, to jste mě vlastně zaskočil, protože ačkoliv by se to dalo očekávat, že se na to zeptáte, tak ono to, ona na to není moc jako jednoduchá odpověď, protože jednak se to vnímání Ruska hodně proměňuje v čase. Asi by se dalo říct, že do února roku 22 jsme to vnímali nějak. Tam si myslím, že každý z nás podle nějaké své osobní zkušenosti, taková ta generace, která si pamatuje rok 68, taky to vždycky naskočilo, ale v zásadě si myslím, že tam nějak nebyl ani nějaký vyhraněný postoj. Potom obyvatelé Karlových Varů, ty zase měli jiný vztah, protože tam měli Rusa na každém rohu a podle toho, jak se k ním chovali. Takže tam to bylo takové jako všelijaké. Ale potom únoru si myslím, že se tady vytvořily dvě zásadní skupiny. Nejdřív to vypadalo, že Češi procitli a najednou se začali dívat na Rusko jako na kolektivní zlo. A ta druhá skupina nějak zase Rusko začala obhajovat, takže se tam vytvořily takový protipóly. Ale obecně si myslím, možná, že to je efekt sociálních sítí, ale zdá se mi, že někdy začíná, a je to pochopitelné pod vlivem těch obrázků, které vidíme z Ukrajiny přicházejí a co tam se děje a jak, jako strašného, jako co strašného všechno se děje na Ukrajině, tak to vyvolává především emoce a ta emoce je vztek a někdy vidíte, že jako Češi drží palce Ukrajině a zároveň drží palce v tom směru, že jakoby to Rusko mělo zmizet. Měli bychom ty Rusy nějak jako, když ne vyhladit, to asi nepůjde, jich 140 milionů, tak nějak třeba obehnat nějakým ostnatým drátem. Že jako není tady a asi ani nemůže být
nějaké jako řešení na takovou tu prostou otázku, co s nima, nebo co s tím Ruskem vlastně dělat. Ale je tam teď hodně velký díl nenávisti a jakéhosi vlastně až pohrdání, pojetí Ruska jako světové zlo, to jako hodně cítím. Nedíváme se někdy na to Rusko prismatem, že známe dominantně tu evropskou část, Moskvu, možná někdo Petrohrad, bývalý Leningrad. Já třeba jsem byl na Kamčatce a tam musím říct, že to obyvatelstvo je jiný. Je to jiný typ lidí, kteří s váma jednají trochu jinak. Není to takový ten povýšený typ těch obyvatel hlavního města, jak někdy ten stereotyp vypadá. Máte stejný dojem, nebo ty části Ruska nelze házet do jednoho pytle? To rozhodně. Ona povýšenost obyvatel hlavního města není jenom problém Ruska, že jo? Ale v tom Rusku je to ještě umocněno tím, že kromě toho vědomí, že žiju v hlavním městě a jsem něco víc, protože jsem jako blíž všemu rozhodování, já nevím, turistům a luxusu, tak jsou tam obrovské, ale jako obrovské pro nás nepředstavitelné sociálně-ekonomické rozdíly mezi obyvateli hlavního města nebo toho Petrohradu a pak ani bych třeba neřekla toho Dálního východu, jsou tam samozřejmě i bohaté oblasti i mimo ty dvě velká města, ale pak jsou tam obrovské prostory, kde ten propad sociální, kde ta úroveň životní je strašně jako nízká. A ve srovnání s Moskvou, já jsem byla v Moskvě naposledy v roce 19, byla jsem překvapená, jak evropsky to město vypadá. Znám, že v těch 90. letech to bylo všelijaký, ale teď opravdu všechno fungovalo. Dokonce jsem dostala velký kartáč na Facebooku za to, že jsem napsala, že v Moskvě jsem přiletěla na Šeremetěvo a krásně mě vlak dovez do centra bez jakýchkoliv problémů, ještě mi dali kávu a že to jako nějak, prostě jsem se posmívala v Praze, protože jak známo v Praze tohle to neexistuje, tam se z letiště dost těžko dostáváte kamkoliv. Hrozně se na mě jako lidi zlobili, to znamená, že je taková ta představa, že nemůže v Rusku nic fungovat. Ale to, co jste říkali, je pravda. Nakolik to ovlivňuje jako vlastně mentalitu těch lidí nebo možná i ten jejich přístup teď k tomu konfliktu, to víme málo, protože tímhle se zabývají obvykle sociologové. Já vím, že to byly velké studie i v Rusku na to, jak se liší, jak ovlivňuje právě život ve velkých městech vztah Rusů k NATO a k Evropě a nevím k čemu. A pak máte lidi, kteří třeba ani nemají zahraniční pasy, jo? Nebo lidi, kteří žijou na Dálném východě, tak přece mají daleko blíž do Japonska než do Evropy. Jako proč by neměli být víc Japonci než Evropani? Jo? A pamatuju si, že právě když jsme jednou byli ještě v 90. letech na Dálném východě a taky na Sachalinu, tak jsme se tam bavili s těmi místními úředníky a oni s takovou lítostí v hlase říkali, víte, my to máme jako fakt těžký, protože když chceme jít na nějakou schůzi s našimi nadřízenými, tak my se nikdy nepotkáme ve dne. Jo, vždycky, když my spíme, tak oni bdějí a když my bdíme, tak oni spějí, takže oni nikdy nemůžou se potkat. A to je problém toho řízení té země z jednoho centra. Rusko je vlastně to, na co vy jste se ptal, a to, co je jeho problém, ty obrovský propastní rozdíly, je vyvolané také tím, že Rusko se už po staletí snaží ten obrovský prostor řídit ani ne z jednoho města, ale teď v poslední době z Kremlu jedním člověkem a jeho suitou a rozhodovat o tom, kdo bude pošťák na Sachalinu, to nemůžete zvládnout, i kdybyste byl nad člověk. A tím pádem preferujete a dokážete ovládat a řídit to svý blížší okolí, ale na nějaké vesnice a na nějaké prostě oblasti, které jsou tamhle zapomenutý za Bajkalem nebo za Uralem, vám nezbývá síly a chuti se tím zabývat. No, ještě jedna velká země na druhé straně Atlantiku nepotýká se se stejným problémem?
Myslíte Ameriku? No já právě myslím, že tohle oni mají úplně jinak, jo. Dovedete si představit, že by v Rusku v jedné oblasti byl trest smrti a v druhé oblasti vedle nebyl? To není možný, protože o tom rozhoduje jeden člověk. Přece jenom ta Amerika jako má své mouchy, jak vidíme v poslední době, uvidíme, jak si s mouchama poradí v listopadu, ale jako někdy jsou situace, kdy které mají řešení špatné a ještě horší, tak to bych řekla, že teďka v té fázi Amerika, ale uvidíme. Nicméně Rusko právě má jiný, oni a ještě ke všemu Rusko, které stále ještě působí a vlastně je částečně zbytkem té velké koloniální velmoci, má problém v tom, že ty kolonie ono nemělo v zámoří, ale mělo je takhle jako kolem sebe. A nějak víc psychologicky se přesvědčilo, že to nejsou kolonie, že to je jakoby součást. A ta Moskva se snaží řídit opravdu i oblasti, které jsou jako kulturně hodně jiné, časově, to jsme říkali. A tohleto absolutní, ta nefederalizace a neochota k podělení se o kousek moci s těmi lokálními vůdci, nedůvěra ke komukoliv, kdo by mohl taky o něčem rozhodovat, to je prostě něco, na co Rusko, buď na to přijdou, že to takhle nejde, nebo na to Rusko dojede, jak se říká. Zhruba před rokem, rokem a půl jsem otevíral tady na Filozofické fakultě seminář, kongres, konferenci rusistů. Bylo to za velmi zvláštní atmosféry, byli tam vlastně učitelé ruštiny a rusisté. Ještě přišli nějaký? Přišli, bylo to poměrně hodně navštíveno a mě zaujalo takový, ta hlavní idea, myšlenka, nezapomeňme tu ruštinu, protože s nimi jednou, až se to přežene, budeme muset vést dialog. Myslíte, že z Rusy lze vést dialog? Jo, rozhodně. Nebo lze to určitě, protože budeme muset, že jo? Ale tak ruština je pořád ještě jazyk, kterým se domluvíte zhruba z 250 miliony lidí. To je docela dost. Ono se rusky domluvíte i na Ukrajině, i když má to taky své limity, protože dneska zcela pochopitelně řada Ukrajinců sice rozumí, když já na ně mluvím rusky, ale tvrdošíně na mě mluví ukrajinsky a já už jsem se to taky naučila rozumět, takže to je v pohodě a je to pochopitelný, že chtějí mluvit svým jazykem. Tak taky se říká, že je dobré znát ruštinu, aby člověk znal jazyk svého nepřítele, ale takhle bych to nehrotila. Já si třeba myslím, že ruština je hrozně důležitá, nevím jak pro doktory, jo, tam možná vám to může být celkem jedno, ale pro novináře je hrozně důležitá i proto, abyste si přečet v originále ty informační zdroje. Jo. Protože ta informační válka, která teď probíhá a ta kakofonie zdrojů, ve kterých jako se topíme, je strašně těžký se tím dneska, tím pralesem informací probírat a odhadovat, co je pravda, to je málo co je aspoň trochu, co vůbec. A dost dobrý je dostat se vždycky k tomu původnímu zdroji. Jo? Odkud to jako prohrabat se tou sítí, těmi odkazy různými, každý odkazuje na někoho, ještě to každý trochu upraví, tak jak se to jemu líbí, tak jako dojít k tomu původnímu zdroji, který právě může být v ruštině. Dneska se válka na Ukrajině odehrává do značné míry na sociální síti Telegram. Kdybyste viděli můj telefon, tak to je něco. Já už na tom začínám být závislá. Těch kanálů na Telegramu je obrovské množství a vy se tam dozvíte bezprostředně téměř online postoj samozřejmě nejenom těch, který jsou vám sympatický, ale i toho Kremlu, i různých jako podivných blogerů a najednou získáte trošku obrázek o rozprostraněnosti těch názorových proudů. A to, když nebudete umět, ačkoliv dneska můj syn právě mi říká, že na všechno jsou různý překladače a podobně, ale no pak taky chcete s někým udělat rozhovor a udělat rozhovor s někým tlumočníkem a nebo v jazyce, který dokonale ovládáte, je jako neuvěřitelný rozdíl. Neuvěřitelný. To prostě je nesrovnatelný. Takže já si myslím, že ruština
pořád ještě důležitá je. Tak já jsem rád, že držíme trend na Univerzitě Palackého. Dost často slýcháváme, jak národ, který má tak nádhernou literaturu 19. století, došel až k té imperiální válce, která teď vlastně probíhá na té ukrajinské hranici. Tak Wagner byl taky dobrý muzikant, ne? Tak víte, co to s tím... Jako jasně, no, já mám taky své oblíbené ruské autory, třeba mám hrozně ráda Gogola, protože mě přijde vtipnej, ale Tolstýho nesnáším, protože je to hrozně tlustý a dlouhý všechno, tak to jako nejsem schopna přečíst. Ale to je, ta ruská intelektuální elita, která dodnes hraje, jako bych řekla, větší roli než třeba u nás intelektuálové. Já jsem teďka byla v Gruzii, vrátila jsem se před pár dny a tam se velká část této ruské intelektuální elity, novináři, spisovatelé, básníci přesunuli. Jo. Stalo takový město jako plný různých hipsterských hospod a plný ajťáků a těch ruských mladých intelektuálů i starých. A tam to jako vidíte, že když jsou takhle koncentrovaný, tak vám je tam vlastně jako dost příjemně. Jo? Protože prostě když vyzobete z toho národa ty chytřejší a přestěhujete je do Tbilisi a tam pak jedete na dovolenou, tak vám to přijde, že to všechno jako úplně v pohodě. Jenomže to je vlastně ta největší bolest i toho národa, protože kdo odchází? On se to týká i Ukrajinců trochu. Jo? Kdo odchází z té země? Kdo odešel z Afganistánu? Vždycky jsou to ti, kteří to dokážou. Protože odejít někam, začít někde na jejich život, to chce odvahu, logistické schopnosti i nějakou přirozenou inteligenci, jinak to nedáte. No takže se vám jako to Rusko zbavuje, a to už 100 let, toho nejlepšího. Takže ono potom jako spousty vynikajících, jako paní Ulická, vlastně dneska celá taková ta nová, noví představitelé té nové ruské literatury jsou v Evropě. Kromě Guzel Jachinové, která teda je vlastně Tatarka a píše v ruštině, tak ta zůstala v Rusku, taky je hodně překládaná do češtiny. Ale nakolik to jsou ještě ruští spisovatelé, když žijí v Evropě, někteří teda teď, ale někteří už desítky let, reflektují tu evropskou realitu a upřímně řečeno, to, co bylo vždycky bolestí jako ruský inteligence a je dodnes a je stále víc, je úplné odtržení právě od těch lidí na Kamčatce. Jo? Že my jako čteme a teď si lebedíme v tom Bulgakovovi, že jo? A myslíte, že tam jako na Kamčatce si četli Bulgakova? Jo? Jako jasně, jeden písmák tam nějaký, ale dneska paní Ulická je tak daleko od většiny ruských obyvatel, dál než já. Co by si měla mladá generace přečíst, aby pochopila současné Rusy? Bodky plné vodky. To je teda, to je výborná knížka. Já hlavně proto, že je strašně tenká. Je to miniatura. Je to... Teďka úplně mi vypadlo auto. Já si vzpomenu, za chvilku přeložil to Libor Dvořák. A ten autor je trošku ruský fašista, ale to nevadí, ta kniha, on teďka bojuje na Donbase, jako za Rusko, a ta knížka byla přeložena teda do češtiny, a je to výpověď mladý jako generace ruský právě v těch 90. letech, takový ztracenci. A mimochodem, jestli někdo, nebo já možná to má i český titulky, ale existuje i jako filmová tvorba, jako která takhle se dá na YouTube pochytat a trochu to Rusko jako současný pochopit. Protože jako aby mladí lidi, já mám syna, který mu je 17, tomu kdybych řekla, byť aby jako četl nějaký klasiky ruský, Mistr a Marketka, no to by mě hnal, jo. Ale byli jsme tady teda na Revizorovi v divadle, což jsem ho donutila, myslím, že byl pak docela spokojený. Takže, jo, ale na divadlo se dá chodit na ruský autory i na ty klasiky, protože když vím, že se bavil hrozně, že jako
Tak to bych asi spíš doporučila. Jsou Rusové sentimentální, protože já si vzpomínám na jednu svoji příhodu právě z té Kamčatky, kdy mě zastavil teda místní obyvatel a říká mě, co se tam u vás jakoby stalo v té Evropě, že jste teď proti nám, teď přece v tom filmu Čtyři stanku a pes jsme tak s těmi Poláky ty fašisty hnali. A mě to zarazilo, protože to je samozřejmě seriál mého dětství, mladší generace už ho nezná teď, ale a oni na to vzpomínají jako vlastně na něco relevantního pro současnou situaci. No, oni jsou jako patetičtí a sentimentální jsou, ale to je, čím dál jdete, ono to má své kladné i záporné stránky. A to jste tam jistě taky zažil, že oni jsou jako srdečnější než my. Jo. Ono, i když přijedete z Prahy do Olomouce, tak cítíte daleko větší srdečnost. A čím dál víc jdete na východ, tak se zdá, že se vám, jako, že se víc jako otvírají dveře. Já si pamatuju, že když jsem přijela do Moskvy, tak to ještě nebyly mobily, takže to se nedalo nikomu zatelefonovat, že k němu jdete. Ale dneska u nás teda v Praze, nevím jak tady, ale u nás, když někam jdete, tak to je příprava hrozná, jo? Aby ten člověk měl čas a chuť na vás, aby zrovna nepracoval, jako neměl nějaký home office nebo něco takového. A vlastně se nikdy skoro nesetkáte, jo? Možná někde na kafin v restauraci. A čím dál jdete na východ, tak tím víc vás ty lidi přijmají. A to Rusové, jako, ať jsou, jaký jsou, a Ukrajinci teda taky. Jo? Ukrajinci, tam na Ukrajinu, když přijedete, tak ta otevřenost a ta pohostinnost je fakt oproti nám Pražákům teda jako obrovská. A Afghánistán, to já mám teda, můj manžel je Afgánec, tak ten vůbec nechápe, že nemůžeme neustále chodit k někomu na návštěvě, aniž by nás zval. Jo? A ještě hůř chápe, že ani k nám nemůžou chodit jeho kamarádi na návštěvu, aby se... Takže jako mě jednou můj jako takový jako trošku vlastně adoptivní afgánský syn, když jsem se ho jednou ptala, jak se dívá na Čechy, když pár let už tady žil, tak se tak zamyslel a říkal, vy jste takový mouchy bez křídel, jo? A myslím, že takhle nás vidějí Rusové trochu, jo? Takový jako vlastně nudní, trochu Němci, ano, trochu Rakušani, stojí ve frontách jak blbci, to my bychom nikdy nestáli. Pak se mě taky jednou ptali, koncem 90. let se mě ptala, to byl Čečenec. A to taky charakterizuje ten, takovou tu trošku, nemá se říkat mentalita, tak kulturní nějaký návyky. Jo. On mi říkal, nebo se jako hrozně divil, že pracuju, abych měla peníze. Jako nechápal ten vztah. Jo. Že jako, proč to nějak neudělám, abych měl... Ta práce, ta má být tak, jako když vás to baví, ale kvůli penězům? Peníze se přece vydělávají úplně jinak, ne? Jo, a to myslím, že třeba v Rusku dodnes je, že prací penězí, teda peněze nevydělá. Pojďme se třeba vrátit k té Gruzii nebo Afghánistánu. Jaká je vlastně teď situace v Gruzii? Cítí se ohrožení Ruskem, nebo jsou relaxovaní? No, oni... Cítí, jo. Já teda, abyste jako si nemysleli, že se tam buchy něco děje, já jsem se rozhodla po tomhle výletě, co jsem tam byla, tak jsem se rozhodla, že tam se synem pojedu na dovolenou v létě, protože je to, my už jsme tam tady jednou byli. Gruzie, ano, je to země, která má 20% území okupováno Ruskem, v podstatě od první poloviny 90. let, ano, Osetie je v roce 2008. Ale... Ta země, nemáte tam pocit, že by byla nějak bezprostředně ohrožená, ačkoliv já si myslím, že je. A zároveň nemáte pocit, tak jak se mi zdá tady někdy v médiích, že to vypadalo, že to je nějaký jako opravdu boj mezi zlým gruzínským snem, tou vládní stranou, která chce zařadit Gruzii zpátky do ruského světa, a osvícenou prostě mládeží, která chce, aby Gruzie šla do Evropy. No tak je to samozřejmě komplikovanější. Gruzínský sen je, jak bych to řekla jako slušně, chce řídit stát jako firmu, jo? Tak takováhle je to strana. Přesně. Úplně bez ideologie. Řídí to nějaký pan Ivanišvili, Bidzina Ivanišvili se jmenuje, má sídlo nad Tbilisi, to vůbec jako nechápete, proč to někdo má, jo? To nemůže za celý svůj život projít ani ty místnosti, co tam postavil. A ten, to je člověk, taky takový známý, který mu je úplně jedno, jestli
se bude kamarádit s Putinem, s Ficem, s Orbánem, nebo s Macronem, nebo s Petrem, to je jedno. Musí to vynášet. Když to bude vynášet, bude se kamarádit třeba s Dalajlámou, to je úplně fuk. Jo? Takže takhle, to, a tam je souboj v té Gruzii teď, v tuto chvíli, o jako opravdu liberální, jako demokratický směr a o ten pragmatický, takový usedlejší, ale že by jako tenhle směr chtěl šoupnout Gruzii do Ruska, to tak úplně není. Patří Gruzie do Evropy, do Evropské unie? Vy nejste geograf, ale porodník, tak já nevím, jestli víte, kudy vede hranice, ale neví to nikdo. Tam je mnoho sporů, kudy přesně vede, jako Ural tam to mají jasný, ale pak tam dál už je to jako horší. Kousek Gruzie v každých těch teoriích do Evropy patří. Já si myslím, že vlastně jo, nicméně je to vlastně nejvýchodnější místo, kam by Evropská unie expandovala. A to expandovala jako zdůrazňuju, protože to tak samozřejmě, já tady nechci vůbec jako hájit Rusy, jo, ale takhle to oni musí cítit. A jestli Evropská unie chce Gruzincům neuškodit a zároveň je do té Evropy, protože oni potom touží, nějakým způsobem přitáhnout, tak musí našlapovat fakt jako na tenkém ledě a musí spíš hrát roli mediátora, než někoho, kdo tu společnost rozděluje, ač nám jistě je ten dav před tím parlamentem mnohem sympatičtější než ty poslanci v tom parlamentu. Ale úkolem politika není podle mýho názoru projevovat hned, jak někam přijedu svý sympatie, jo, a nechat si tam tleskat 10 000 a zpívat odu na radost a pak se divit, že ho nepřijme předseda vlády. Jako, jo, to, jako já nevím teda, ale takový tam byli. My jsme tam byli a tam všichni přiběhli na to náměstí a hrozně slzeli, jak je to dojemný a pak si stěžovali, že je nepřijali v parlamentu. No tak jako, jo, že prostě Evropa v tuto chvíli bojuje nejen o Gruzii, ale upřímně řečeno o celý ten černomořský region. Jo? Když se na to podíváte takhle ze zhora, tak vidíte, že to Černé moře zatím má jenom 2 členy Evropské unie a velká část jsou státy, o které se svádí jakoby vlastně ideologický boj. Musí si oni sami říct, jak to chtějí, a pokud Gruzie chce do Evropy, tak je třeba jí pomoct, ale jako netlačit na pilu. To dopadne velmi špatně. Turecko se snaží hodně. Turecko, no, tak Turecko to je strašně zvláštní jako partner, nepartner, ale nakonec, víte co, tak jako zaplať pambu, že ho máme. Turecko, ať je jaké je, tak ve vztahu k válce k Ukrajině dokázalo už několikrát jako využít ten jako Katar, využít toho, že se s nima Rusové ještě baví. A kdo vrátil obránce Azovstálu na Ukrajinu? No nakonec Turci, Saudi, Katar. Tak můžeme ohrnovat nad těmi zemi, můžeme se jim jako posmívat, Erdogan prostě téměř diktátor, ale jako nejsme nad v tom, mně někdy přijde, že Evropa jako má takový pocit, že jako je tady nějaký arbitr, nejvyšší jako potravinovém řetězci, naprosto nejvyšší tam ten bod a ti ostatní jsou buď víc horší nebo míň horší, ale vždycky horší. A že jsme norma, od které se to poměřuje, ale nad námi už nic není, takže všechno bude jako horší. A někdy tak láskyplně chceme jako pomoct těm zemím, jo, pak si o nich myslíme, že jsou trochu jako, tak se na ně díváme tak z vrchu. Někdy jsme na ně naštvaní. Myslím, že to není úplně jako dobrá cesta, no. Musím to potvrdit, když jednám s rektory v rámci Evropské aliance univerzit, tak ten pocit tam hodně. Máte vy, jako, že tak, tak to tak je. Já toho využiju. My tady máme paní docentku Smolovou, ona je šéfka katedry geografie. Patří Gruzie do Evropy nebo ne geograficky? Kudy vede ta hranice? Mě by to strašně zajímalo. Nejsem vedoucí katedry geografie, já už vůbec ne politický geograf. Takže to, co jste tady řekla, přesně platí, že ty hranice jsou různě vedené a diskuze o tom jsou nekonečné, kde přesně ta hranice vede. Takže plně souhlasím s tím, co jste řekla. To jsem tak ráda, že se mnou... Vidíte, tady jste na akademické půdě, takže... Ano, musíme... ano, já si musím dávat větší pozor, co tady plácám. No. Musíme všecko přesně definovat. Tak Afghánistán, jak dlouho jste tam byla? A my jsme už načali v zákulisí trošku debatu o té skvělé knížce Frišta, ona je napsaná
na to, jak závažné jsou tam věci, jak je také neskutečně humorně napsaná. A já musím říct, že mě to dalo víc, že jsem se naučil o muslimech asi nejvíc té vaší knihy. Takže co vás k tomu vedlo vůbec, jak jste přišla na tenhle ten... No, já vám řeknu, co mě k tomu... Nouze, jako znouzecnost se říká. Já jsem v Afghánistánu, já jsem vlastně do Afghánistánu odjela poté, co mě vyrazili z Ruska a zjistila jsem, že se jako v Praze nudím, jo. Tak v ty 90. leta v Rusku byly... To bylo něco, to bylo tak turbulentní, že novinář si nemohl nic jiného přát. Jo. Moji kolegové, kteří si mysleli, že jsou chytřejší, odjeli do Bruselu a pak plakali, když viděli, kdo je na prvních stranách. Že jo. Ale mě to zase takovou práci nedalo, protože prostě to dění tam bublalo a bouřilo. No a když mě vyhodili v roce 2001, to bylo, že jo, v únoru, tak jsem se ocitla v Praze po 10 letech. Děli se mi tam různý trapný příhody, jakože jsem nepoznala třeba ministra zahraničí Svobodu a myslela jsem si, že je bodyguard paní Albrightový. Ona mi tehdy dala nějakou medaili a šli jsme spolu na večeři a on tam šel taky a furt seděl vedle něj, něco jí šeptal do ucha. Jsem si říkala, tak drzej člověk. Skáče nám do hovoru a pak někdo pochopil, že se chovám tak neúctivě, tak ke mně někdo tam přišel z těch organizací a říkal, to je ministr zahraničí Svoboda. A já jsem si říkala, tak teď se musím jako omluvit, protože on musel vidět, že nevím. Tak jsem ještě, jak někdy se do něčeho šlápne, pak se to rozmaže, tak jsem za ním šla a říkám mu, pane ministře, promiňte, já jsem na to vlastně nepoznala, já jsem nevěděla, že, jako vím, že jste ministr zahraničí, já jsem nevěděla úplně přesně, jak vypadáte, protože já teďka 10 let jsem žila v Rusku a tam jste nikdy v televizi nebyl. A on zrudla, neměl mě asi rád, ale to byla pravda, jo. No a pak jsem, tak jsem zjistila, že jako je mi ousko vlastně v té Praze a že nic neumím. To je prostě, jak kdyby vás přesadili do zahradnictví, nebo já nevím, to bych se vás jako nedotkla, třeba zrovna to vám jde, ale jako, já jsem tu profesi měla tak vázanou na to Rusko, že najednou ani Lidovky, kde jsem tehdy působila, nevěděli, co se mnou. A 11. září 2001, fakt jsem byla zoufalá úplně, seděla jsem u Šimona Panka v bytě, protože jsem ani neměla kde bydlet, tak on mi půjčil byt, protože odjel někam do Nepálu a tam jsem viděla ty záběry jako útoku na Spojené státy a myslím, že druhý den ráno nebo nějak záhy hned volal Štětina a říkal, jedem do Afghánistánu. A to se ještě mluvilo tehdy o tom, že Palestinci by zatím mohli být, ale on už tušil, že ne. A odjeli jsme do Tadžikistánu, tam on v žabkách přešel Hindukuš a došli jsme takhle, jsme byli dost nevybavený tehdy. Došli jsme ze severu, prošli celý Afghánistán. No a jeli jsme tam nějak na 3 týdny, ale s přestávkama jsem tam byla vlastně až do roku 2006. Jezdila jsem víc domů než z Ruska, ale dlouho jsem tam byla. A Frištu jsem napsala proto, že když takhle jako pracujete pro ty noviny, tak musíte furt jako psát pravdu. Jo. Ale jako takovou tu pravdu oholenou často o váš názor, protože na ten teda jako nemá, jako nemáte se moc tomu čtenáři vnucovat. Měl by si ten názor na základě toho, co vy mu předložíte v těch reportážích, udělat spíš sám. Jo. Já mám být ten, kdo vás postaví před tu skutečnost a teď vy se jako rozhodněte, co si budete myslet. A mě to nějak chybělo. Jako, teď já jsem v tom Afghánistánu zažívala mnohem víc humorných situací, než je v té knize popsáno. A říkala jsem si, jak to udělat. Jenomže Afgánci jsou lidi extrémně citliví na svý soukromí. Já jich mám teď doma 11, takže jako vím, o čem mluvím. Já jsem si vzala jednoho, ale oni se nabalili na ně další. A když chcete něco teď já jsem žila v rodinách, jo? Nebo pak v té rodině manžela a najednou vidíte ten život úplně zevnitř a máte chuť o tom vyprávět, ale nemůžete, protože by se poznali, že jo. Takže já jsem nemohla napsat to, co jsem napsala z Čečenska, Aluminiovou královnu, kde to byly rozhovory s ženama, protože ty lidi se tam chtějí identifikovat. Já jsem to musela zakamuflovat. Takže jsem vzala všechny ty různý příběhy tchána, tchýni a kamarádky a tak. Dala jsem to do takové pračky, vyměňovala jsem ty příběhy navzájem, aby se ty lidi nepoznali a musela jsem napsat beletrii, protože prostě, kdyby se v tom někdo poznal, tak by to byl průšvih. A je tam jenom jedna postava, která by se poznala
A to je ten dědeček, ale on, a by ani nebyl naštvaný, on teda zemřel v roce 18, můj tchán, ale on je jediný, který by nebyl naštvaný. Takže jsem to takhle, no, myslím, proto vznikla Frišta. Ten je tam vylíčen moc hezky. Z té knihy trošičku vyplývá, že vztah Afgánců, potažmo těch Talibánců, možná k Rusům je jiný než k Američanům, je to tak? No, je to strašně zajímavý, že jako Rusové jako Sovětský svaz, šuraví, jak o něm říkali, měli samozřejmě v Afghánistánu špatnou pověst, protože okupovali Afghánistán od roku 79 do roku 89 a jako chovali se tam, jako se chová ruský voják. Taková, jako, já taky mám ráda Rusy, ale občas se to o nich prostě musí říct. Prostě se tam chovali jako doma trošku a oni, a to obecně mají Rusové a mimochodem i ti ruští intelektuálové někdy, oni jako moc nechápou, že když někam přijdou, že jako by se měli přizpůsobit trošku. Třeba se strašně neradí učí místní jazyky, takže oni dodnes v Pobaltí se divějí, že na nich Balti chtějí, aby po 50 letech nebo po kolika začali mluvit nějakým tím jejich místním jazykem. Jo, jako jasně, ať si mluví rusky, ať mají ruský noviny, ale taky musí umět ten místní jazyk. A takhle to jako v tom Afghánistánu probíhalo, takže tam spoustu Afgánců umí rusky dodnes. A rádi je neměli, ale co se stalo potom po roce 2001, kdy asi víte, že ta Severní aliance, ta jedna část afgánský opozice vůči Talibánu, tam pozvala, že jo, to mezinárodní společenství v čele s Američanama, tak se zjistilo, že ty Američani a Němci zvlášť jsou na tom ještě hůř s empatií vůči tomu místnímu obyvatelstvu než ty Rusové. Ty Rusové aspoň mají tu východní bodrost, jo, nebo takovou tu otevřenost. A tady byli tam taky Češi, přišli jako s tou armádou v roce 2001. A tady se ukázalo naše plus, že my jsme taky mnohem líp než třeba ty Američani dokázali komunikovat s tím místním obyvatelstvem a chovali jsme se o trochu méně blbě. Jo? Byl tam jistý plukovník Sita s 6. plní nemocnicí a ta nemocnice třeba jezdila do vesnic a léčila vesničany a mluvila s nima a nemířila na ně samopalem. Američani, oni byli z domova jako poučeni, že tam za každým rohem číhá nebezpečí. Tudíž oni přijeli doprostřed vesnice, vyskákali v tom prachu z aut, měli na sobě strašně moc těch vest a helm a spousty zbraní a samopalů. A první, co udělali, že začali na ty lidi mířit, protože předpokládali, že od někud přijde útok. Jako částečně měli pravdu, ale takhle se jako v Orientu se takhle nenavazují jako dobrý vztahy s místním obyvatelstvem. No, tam vlastně ta dvojice těch vojáků na tom velitelství, když popisujete těch amerických, se chová občas opravdu velmi naivně na to, v jaké zemi jsou. Asi to trošku odpovídá i skutečnosti, ale přitom chtějí pomáhat, chtějí tomu místnímu. Jo, oni to myslí dobře. Myslí to dobře. No, to rozhodně. Oni to myslí dobře. Ještě bych řekla, že o něco horší to je s pracovníkama OSN. Jo. Tam už ani nejsem jistá, jestli to myslí dobře, ale možná, že taky. Ale tam se mi zdá, že ty vojáci, víte co, ty vojáci, oni nejsou cvičení v tom, aby si povídali s dětkama nad čajem afgánskýma, což je první, co musíte udělat, když někam přijdete v Afghánistánu. Musíte si s nima dát čaj. Jo? Proto v Afghánistánu prakticky nic nefunguje, protože kamkoliv přijdete na úřad, tak je třeba pít čaj. A když je to bratranec, no tak to jsou 3 čaje. A pak ta fronta, že jo, tak ty lidi přijdou další den a tak další a furt nic. Takže Afghánistán žije jako pomalejším způsobem života než my. A tohle americký voják nechápe a není na to cvičený a nemůžeme se na něj ani za to moc zlobit. Ale pracovník OSN by na tohle cvičený být měl. Ale není. Jo, není. A ta jakoby segregace, která tam začala probíhat, ta třeba, že jo, tak já nevím, jestli už jsme byli, jestli už můj muž byl můj muž, nebo ještě se o to snažil, ale každopádně už jsme jako pracovali spolu a on nebyl nějaký můj poskok. On pracoval pro Člověka v tísni jako koordinátor jednoho programu a já jsem tam byla jako novinářka a zároveň jsme měli to občanské sdružení Berka, takže jsme taky měli nějaké projekty. A teď jsme spolu šli na centrálu OSN, zřejmě prosit o nějaké peníze nebo propustky nebo tak. A teď oni
mě tam pustili a jeho ne, třeba, jo. A já jsem tam přišla a teď tam byl nějaký kurt tenisovej, pak tam byl bazén, teď tam byli nějaký lidi, kteří ty z toho OSN, oni to jsou většinou lidi, kteří už jako nežijou moc normální životy, oni jsou tamhle v Africe, pak je převeli jinam a teď si tam byl pán, šli jsme tam někam pít taky nějaký čaj teda a on tam měl nějakou hlavu nějaký antilopy nebo co si přivez z té Afriky, jo. Jsem si říkala, proč jede do Afganistánu, vez si hlavu antilopy, jako jo. Mně to prostě přišlo úplně zvrácený. Oni pak vjedou z těch brány v tom velkým autě s těma temnýma oknama, takhle si je pootevřou a házejí z toho ty bombony těm dětem takhle. A objedou Kábul a vrátí se na základnu a tam se píšou dlouhý raport, jak je teda se žije v Afghánistánu. A to mají opravdu jako nehorázný peníze. Takže tohle musí ty místní, a tam mají místní tam uklízejí, takže někdo se tam dostane dovnitř a oni pak vynášejí ven ty zprávy o tom, jak to tam vypadá. A ještě si Afgánci jsou jako ferdouzí, že jo, oni si přidají rádi a tak, takže to zveličujou. Tak jaký pak může být vztah Afgánců k těm cizincům? Že? Tam na té knize je kouzelný jeden moment a to je popis života v té rodině. Ten je naprosto skvělý. V normálních běžných mírových dobách, když zrovna neválčí, což tam je napsáno, že je velmi zřídka v Afghánistánu, ale v těch mírových dobách vlastně ta rodina žije, čím se nejvíc odlišuje od běžné tradiční české rodiny? No, že já vám řeknu, čím se nejvíc odlišují. Nejvíc se odlišují tím, a to je vidět i tady, jo, oni vlastně tím, jak jich tady 11, v těch, jak se postupně teda, nejdřív přišel můj manžel sám, pak se nám narodil syn, pak on přivez nějakého dalšího, pak přišla sestra, její děti a tak, jo, a teď už teda jich je 11, tak oni taky už vytvořili takovou jako buňku a začali trošku žít tím afgánským způsobem života a hlavní rozdíl mezi náma a jima je čas. Oni jako nesnášejí, nebo ten život tady v tom euroatlantickém prostoru je vlastně založený na tom, že my spěcháme k úspěchu, jo? A vychováváme k tomu i naše děti, jako dobře se učit, pak půjdeš na nějakou univerzitu, nejlépe v zahraničí a to, a teďka kroužky a ráno, že jo, všechno stihnou. Teď ty ženy, jak u nás, jo? Ty svobodné ženy, jo? Svobodné ženy u nás žijou tak, že vlastně teď už se to je trochu jako mění, muži se prej víc zapojujou, ale já to nějak nepozoruju, že máte toho strašně na starosti. Ta svoboda je vykoupená i tou zodpovědností za tu rodinu, musíte umět řídit auto a když ho řídíte, tak musíte jezdit na nákupy a tak. To oni vůbec jako neznají. Jo? Oni třeba neznají moc kariéru. Neznají, takže ta rodina žije v daleko větším, úplně největší rozdíl je, že oni strašně dbají na vztahy. Pro ně jsou vztahy v té rodině naprosto největší hodnota. A proto já razím teorii, že neexistují to, co třeba v Evropě my nazýváme jako univerzum hodnot, jakože svoboda je nejvyšší hodnota. Není. Prostě jsou společnosti, pro který svoboda není tou nejvyšší hodnotou. Například můj manžel určitě do takové společnosti, kde svoboda nejvyšší hodnotou nepatří. Pro něj je nejvyšší hodnota vztahy v tom klanu. A je to dáno tím, malou příhodu řeknu, je to dáno tím, že je to pro přežití strašně důležitý. Ten vztah je důležitější než ta svoboda, proto aby oni přežili. Nám se stala taková věc, byli jsme, že jo, tady jsme žili už s manželem a se synem, ještě jich tady nebylo tolik těch příbuzných a ten dědeček z té knihy, Muhammad Yunus, onemocněl. Velmi vážně, byl starý muž, bylo jasný, že už to jde ke konci a v Afghánistánu není veřejné zdravotnictví. Jo? Tam prostě, když onemocníte, tak buď umřete doma třeba na slepý střevo, anebo máte prachy a jdete do nemocnice, čím víc peněz máte, tím do lepší nemocnice jdete. Ale tam musíte každou injekci, každou sestřičku zaplatit, jo? Každý ošetření, jídlo neexistuje, aby vám tam... Všechno se prostě jako platí. No takže, co se stalo? Dědeček onemocněl a manžel, že tedy... Jo, a ještě
Předtím teda předcházela jedna malá příhoda, tu musím dodat. Předtím, když jsme nevěděli, že dědeček onemocní, se konala v naší rodině afgánský svatba. Afgánská svatba, kolik byste řekli, že to je lidí? No typněte si. No víc. Stop, to je nic, to je ostuda, ne svatba. No, já teda jsem měl spolužáka, který se mnou bydlel na kolejích, a ten, když se ženil na Kypru, tak to bylo celé město, ale... No to je podobné, tady to je tak 500, ale to stojí strašně peněz, jo. A to bylo na podzim, kdy prostě můj synovec se rozhodl, že se ožení, a můj manžel jako vyslanec do Evropy, to znamená člověk bohatý, kde ta rodina teda vždycky má posílat do toho Afghánistánu, že jako tu svatbu má zaplatit. No tak já jsem se strašně rozuřila. Řekla jsem, že prostě žádnou blbou svatbu 500 lidí platit nebudu, ať tam jde máma, táta, strejda, teta a nazdár. A on řekl, že to není možný, a prodal naše auto, jo, který měl na sebe napsaný, ho prodal, a já jsem teda se rozuřela ještě víc a řekla jsem, že nikam neletím. A on vzal ty peníze, odletěl, pozval těch 500, jsou většinou příbuzný, on má 50 bratranců, teď ty mají manželky, ty mají děti a ty mají, no hrozný. A odletěl, já nasupená, naštvaná, prostě nemluvila jsem s nima, to bylo myslím v říjnu. A ten paníc pak se vrátil, to jsem tu odpustila asi zase, nebo jak to bylo, a on pak onemocnil ten dědeček. A manžel teda, já jsem říkala, no hele, to hned leď, to vypadá špatně, tak prostě nějakou mrtvici, musí do nemocnice, tak peníze zprošustroval na svatbě, to jsem zvědala, co budeš dělat, jako, tak on říkal, no, nějak to zařídíme, odletěl. No a najednou si představte, že on tam přiletěl a všichni ty lidi, co byli na té svatbě, se jako začali pomáhat a někdo vařil, někdo dal peníze, a ten klán, který udržujete tím, že je taky mimo jiný, pozvete na tu svatbu, který manželce prodáte auto v Evropě, tak zafungoval tak, že ten děda byl 2 měsíce v nemocnici, nejlepší nemocnici v Kábulu, celý ten rod tím žil, některý přestali chodit do práce, starali se, manžel tam seděl u něj, přišel tady o práci, ale jakoby oni, a pracoval teda zase někdo jiný, jakoby najednou to začalo fungovat jako stát. Jo? Oni nejsou zvyklí na to, že stát jim něco dá. Oni jsou zvyklí na to, že ten rod se musí postarat. A v tom je to úplně jiný. Jo? Takže on tady někdy má takový divný nápady, v kterých já ho zrazuju. Říkám, tady prosím tě, celkem všechno funguje. Že jo? No. Tak v tom je to obrovský rozdíl. Mimochodem, ten dědeček opravdu sestrojil ten strojek na pasu. To bylo, no. Ale to je jednoduchý, to byste mohli si udělat taky, to jenom prostě přivážete na ty králíky tu klec a oni si pak můžou sami líst po té trávě a neutečou vám, že jo? To mě zaujalo, opravdu, no. Z rodinných důvodů, protože máme několik králíků, tak děkuji. A pak se, nedá mi to, musím se na to zeptat, na burky, protože tomu věnujete taky docela dost času, popisu. Je v tom horko, když to ty ženy nosí? No hejte, jako horko v tom trochu je, ale má to spoustu nevýhod, a to, že to teda některé ty ženy musí, teď to musí nosit všechny, že jo? Tak jako když něco musíte, tak je to vždycky blbý. Ale zase, víte co, třeba já si říkám, tak jako někdy se nestihnete učesat, namalovat, jo? Tak prostě vemete burku a jdete, jo? Nejhorší ale bylo, že já v tom Afghánistánu, oni, já nechci říct, že Afgánky nemají co dělat, to vůbec ne, oni teda hlavně mají strašně moc dětí, průměrná afgánská žena, myslím, že porodí 10krát za život a z toho má 7 dětí, tak nějak ta statistika je, protože mají na rozdíl od nás, jak jste mi tamhle prozradil, obrovskou teda tu úmrtnost při porodech hlavně, protože hodně rodí doma. Ale jinak, potom, když mají hodně těch dětí a nějaký dcery, tak oni ty dcery dost doma zastanou, jo. Takže oni zas, a teďka ty ženy často nakupovat nechodějí, to jako se moc jako nenosí, že jo. Takže jsou doma, scházejí se, a teď se jako třeba tetujou ruce, nebo malujou si nechty, tak. Já jsem vždycky někam přišla, teď jsem se slíkla a oni na mě tak koukali, jak jako vypadám, jo. Protože oni sundali burku a měli jako takovýhle řasy, jako vlasy načesaný. A teď já špinavý boty, nechty prostě okousaný. Tak mě vždycky jako tak s takovým. A jednou jsme se bavili s děvčaty, když jsem právě psala tu knihu, tak jsem tam měla tu jednu kamarádku, co mluvila rusky, která vlastně jako by je ta hlavní hrdinka. A ona mi jako překládala, sedělo nás třeba 10 holek a oni říkali, hele, a tam v té Evropě, vy se tam jako rozvádíte?
Říkám, jo, to my se rozvádíme jako pořád. A oni říkali, aha, a kdo jako po tom rozvodu dostane ty děti? A já říkám, no to je jasně, většinou matka. A oni říkají, no počkej, matka, a co jako, jak je uživí? A já říkám, no jako musí do práce. A říkám, aha, tak to ne, tak to bychom nechtěli. To je ten velký rozdíl, jo? Že oni žijou jiný životy. Ta svoboda prostě něco stojí. Jo? A oni jsou nesvobodní, to je fakt, já bych tak žít nechtěla, ale nejsou za nic zodpovědní třeba. Jo? Jsou šťastnější? Myslím si, že ne. Jako těžko říct, jo? Já teďka tady mám svoji švagrovou, který je přes 50 let a která je tady jako extra nešťastná. Nešťastná, protože ona... Co ona tady má dělat? Jo? Ona najednou přišla, ona tady už se nikdy nenajde, ale je šťastná, že ty její děti už tady vyrůstají jako ve svobodném, ale jí nejde o ty, oni sem nejdou za svobodou. Oni sem jdou za to, aby jejich děti žili život v míru a dostatku. To je úplně legitimní požadavek přece. Přece nemůžeme dělit lidi na ty, který teda řeknou, že chtějí, kvůli tomu, že chtějí budovat demokratickou společnost, jo, tedy takhle seřadíte ty uprchlíky a budete se jich ptát, a na ty, který řeknou, že chtějí, aby jejich děti se měly líp. Jo, tak to je přece, každý chce. Já se zeptám, Egone, jak jsme na tom časově? Ještě určitě máme prostor. Jo, takže vy jste si něco připravila? No já, když mluvíme o těch uprchlících, tak já vám něco ukážu, ale můžete hovořit. Já myslím, že počkáme na tu prezentaci, ať to máme i vizuální. Já zrovna, to nebyla úplně ta, kterou mám připravenou, ale já jsem před pár lety se rozhodla, že... Počkejte, já najdu na nějaký ten... Že popluju s uprchlíkama afgánskýma z Turecka do Evropy. Jo. Taková blbost to byla, ale nakonec, jak člověk si vymyslí nějakou blbost a pak ji uskuteční, byla ta velká uprchlická vlna a s Ivou Zímovou, což je moje souputnice, takové taky zvláštní člověk, on by asi nějak normální se mnou nejel. Jsme teda vyjeli my dvě do Turecka a tam jsme chodili po pobřeží a hledali jsme nějaký uprchlíky. A já jsem si fakt říkala, je to blbost, to je hrozně velký to pobřeží, nikoho nemůžeme najít. Ale nejdřív jsme začali nacházet tady ty čluny, jo, a pak jsme opravdu jako úplně neuvěřitelným způsobem našli i spousty uprchlíků a dokonce i těch, kteří se s náma chtěli bavit. A dokonce i ty, jo, takhle jsme nejdřív nacházeli prostě, jak plujou. Pak jsme je začali vidět na tom moři tady třeba, jo. Jsme je spatřili, vidíte je, tam ten člunek. No ale počkejte, my jsme pak jako, pak jsme je různě nacházeli, jak jdou k moři. Takhle vybavený, to jsou právě Afgánci. A já umím asi 80 slov persky. Tím jsem je úplně dostala, jo. Jsem řekla, čutorosty, Chubasty, Bachajrasty, Johnny Jurast, tak byli hotoví. Ona je hrozně obřadná perština. Jo? Tam, než se dostanete k věci, tak řeknete, dobrý den, jak se máte, jak se mají rodiče, co děláte. A to třeba nevíte, že má rodiče ten člověk nebo nemá, to je jedno. A dělá se to někdy, i když vás zastaví třeba policajt na silnici, to se mi stávalo. Že se jako zastaví a on vám neřekne dobrý den dokladem, on vám řekne jako dobrý den, jaký byl den a jaký bude zítřejší. A mezi tím nějak jako navážete vztah a on vám už pak tu pokutu nedá třeba. Jo, tady jsme bydleli s nima 14 dní, než se, já tohle jako překlikám, takhle jsme tam žili bez elektřiny, bez vody 14 dní, než teda se plulo, ale prozradím vám, že jsme nepluli. Já jsem tehdy dělala v Lidovkách a oni nám na to dali hrozně, to už koupil Babiš Lidovky a oni byli skoupí, takže my jsme neměli moc peněz. Takže my jsme si to na rozdíl od těch uprchlíků nemohli zaplatit, ono to stálo asi 500 euro na člověka. Tak jsme pluli, vedle byl přívoz za 25 euro, jsme dopluli. A tam jsme se s nima setkali v tom Řecku. Jako. Jo, takhle jsme tam žili, jo, s nima. 14 dní, já s těma 80 slovama persky, a oni, jsem tam někdo anglicky a jsem tam někdo rusky, bylo to hrozně fajn, no, ale tohle to vlastně Iva a já jsme dělali fotky s dětskama malejma. Ono to pak už nebyla tak velká sranda, protože takhle, jo, takhle to vypadalo, oni se každý den schromáždili na břehu toho moře a dostali jako člun,
od těch překupníků, ale to mi potvrdíte, Afghánistán nemá moře. A řada těch lidí viděla to moře poprvé v životě. A můj muž, který ve svých 40 byl poprvé se mnou v Bulharsku, u moře, tak když k tomu moři přišel, tak najednou se tak nějak cachtal a pak se otočil, jako i naštvaný v obličeji a řekl mi, ty jsi mi neřekla, že je to slaný. A je to zajímavý. A tady máte tak obrovský jako kulturní předěl mezi náma a jíma, protože oni vidí spoustu jiných věcí. Oni vidí spoustu věcí o hindukůši, který my nevíme. A když vám to řeknou a vy to nevíte, tak jako nějaká divná. Nebo když řeknete v Afghánistánu před válkou, tak oni myslí jinou než my. Ale to fakt, a vy najednou zjistíte, že tohle jsou ty, ne ten islám a nějaký, a tohle jsou ty jako rozdíly, že vy vlastně jako mluvíte trochu jiným jazykem, s jinou historickou perspektivou a že je hrozně těžký se do toho jakoby dostat, no. A já vám to budu jen tak promítat a vy mluvte. No, samozřejmě ty obrázky, nelze usoudit, jestli jsou to všechno Afgánci? Většina jo. Oni se zhlukovali takhle jako národnostně. A tyhle byli úplně zoufalí, protože když viděli to moře a zjistili, že skoro nevidějí ty řecký os, to bylo na Kios, oni se snažili doplout. Jo? Jenomže jak nejsou ta mořská velmoc, jo? Oni teda mají hory, ale neumějí ani lyžovat, takže zase jako na to ani jako nesouvisí. Ale zase mají jednu vlastnost, kterou jsme dneska vlastně probírali s Ivankou a která taky jsem ji zjistila na svém manželovi. Oni na rozdíl od Čechů, oni mají teda hrozně vysoký hory, jo. Hindukůš je fakt vysoký a na hranici s Pakistánem jsou 7,5 tisíce jako běžně. A my, když jsme přijeli poprvé do Čech, já jsem vášnivej lyžař. A když jsme přijeli poprvé do Čech, tak jsme s bráchou se rozhodli, že mýho manžela vememe do Krkonoš. A že jako uvidíme. A jeli jsme a teď jsme přijeli k těm Krkonoším a říkáme, to jsou Krkonoše a tak. A on říkal, a kde jsou ty hory? Bylo první. A druhý bylo, že můj brácha mu říká, hele, a ty umíš lyžovat? A on na to řekl, já nevím, asi jo. A to je afgánská povaha. Čech by řekl, ne, v životě jsem nelyžoval, musím na kurz. Jo, to bude trvat, to asi nezvládnu. Ale Afgánec půjde a třeba se utopí, ale půjde. Jo? On taky šel, hrozně si nabil. Zkusil to dvakrát, třikrát, řekl, já už lyžovat nemusím, já už jsem to zkusil. Dobrý. Ale jakože ty Afgánci přišli k tomu moři, a to jako fakt představte, jo, že oni neumějí plavat. Oni neumějí plavat, 90% z nich neumí plavat. A teďka je posadili do člunů, do kterých patřilo 10 lidí, jich tam narvali 80, aby na tom rejžovali. A poslali je. A část těch člunů nedoplula a dávali jim nafukovací vesty, o kterých nám pak ty Řekové, který je zachraňovali z toho moře, ukazovali, že to vůbec že to nefungovalo, že se ty lidi utopili. Jako to byl jako hrozný biznis. No. Na univerzitě je spousta dobrodruhů, studenti rádi cestují. Máme v živé paměti i ten seriál Extraktoři. Jo. Lze bezpečně cestovat tady v těchto oblastech? Nebo... No v Afghánistánu teď ne. Teď se tam stal malér velký. Ono asi, ten Talibán, jako je to nepříjemný, ale Talibán stojí o to, aby budil dojem spořádaného státu. Nicméně většinou, a to se týká často i jako těch válečných oblastí, jo? Výjima Ukrajiny, tam je to jiný. Ale co jsem jezdila po těch válkách, tak vlastně skoro největší nebezpečí vám hrozí z té kriminality. On ten stát jako selže a najednou vás prostě, co nejvíc vám může stát, je, že vás okradou. Ku podivu, na Ukrajině to neplatí. Na Ukrajině stát, ač se tam děje, co se tam děje, stát tam funguje perfektně a zrovna tuhle mi tam dali dejchnout, jo. Jo. Takže jsme usoudili s Gabem, že budeme muset změnit způsob svého života. A tak, ale to ta krimina. Takže Afghánistán vůbec nedoporučuji, i když můžete získat vízum v Praze, je ambasáda, dají vám vízum, můžete letět přes Istanbul nebo Dubaj, celkem dopohodlně do Kábulu, ale třeba vydat se jako do toho Bande Amiru, kde byly ty sochy Budhy, kde je to fakt nádherný a jako úžasný. Ty i jako... jsou znova obnovený. Teď, no, nebo... oni je tam tak jako trochu obnovili, ale ono i celý ten Bande Amir, ten Bamiyan je nádherný.
Ale zrovna tam se to stalo. Jo. Takže ta kriminalita, já bych to jako teď neriskovala. Jela bych do nějaký bezpečnější země, než do nejméně bezpečný na světě. Že jo. To jako dá třeba rozum. Pakistán, nebo Nepal. No, Pakistán. Já nevím, že to, vy toužíte po takhle jako... Jeďte do střední Asie, tam je to v Uzbekistán, to jsou země víceméně spořádaný, krásný, i ten Tadžikistán. Tadžikistán je vlastně trochu Afghánistán, mluví se tam stejnou řečí, dělají se tam stejný jídla, akorát tam se to jmenuje pilaf, v Afghánistánu se to jmenuje kabulí, důvtipně, a ty lidi jsou stejný, to jsou Tadžici, to jsou Iránci všechno, že jo, to je Irán, Tadžikistán a půlka Afghánistánu. Když jsme jezdili s manželem do Teheránu nakupovat, tak on tam byl jako doma, prostě oni poznají teda samozřejmě, že nejste jako z Iránu, ale je to perština jako perština, jo, takže jeďte do Tadžikistánu, nejezděte. Já se přece jenom vrátím a kousneme do toho kyselého jablka na Ukrajině. Kde ten konflikt začal? Je to jazykový konflikt původně nebo politický? No, to je strašně složitý. Začal dávno. Jako první, co tady chci říct, je, že ten agresor je jednoznačně Rusko a není žádné omluvy pro to, co udělali. Omluvy nikoliv. Ale vysvětlení a určitý, jako bych řekla, chyby i evropského společenství, i Ukrajinců, který ulehčili Rusům, takhle bych řekla, ulehčili Rusům, aby ten konflikt začali a zmanipulovali vlastní obyvatelstvo v tom, že si myslí, že je to velká vlastenecká válka, tak ty tady jsou. A ty možná šahají až do 90. let minulého století a vůbec do jakýhosi přesvědčení Evropanů i Američanů, že když se rozpad Sovětský svaz, takže je to teďka tak nějak jako všechno naše a že trochu jako převychováme ty Rusy a že to bude fajn, ne? Že prostě to, a když to moc nešlo s tou převýchovou, tak aspoň jsme na tom rejžovali, jo? Protože 90. léta byly jako fakt velká rozkrádačka toho, co tam zůstalo ze Sovětského svazu. Samozřejmě, že nejvíce na tom tam vznikla vlastně ta oligarchie jako taková, protože Rusko dneska je něco mezi samoděržavým a moderním jako oligarchickým státem, ale to samoděržavý reprezentovaný tím Putinem tam je zastoupený, ale to všechno vzniklo v 90. letech. A víte, kde já si myslím, že jako stále víc vzpomínám na ten moment a stále víc mě to mrzí, že jsem tehdy vůbec to nechápala a neviděla, když jsem tam v těch 90. letech byla. A to bylo, když Boris Jelcin, člověk, který jako vlastně pak už nikdy nebyl střízlivý, jo? Jako už si ho nikdy nepamatuje střízlivý, už to, jak známe Jelcina, prostě byl to opilec, nebyl to špatný člověk, možná, ale to jsme nemohli zjistit, když byl furt v rauši. Byl hrozně nemocný a když v roce 93 nechal rozstřílet parlament, v kterém já jsem teda jako hloupě seděla. Vždycky, jako všichni říkají, jestli byla v tom parlamentu v tom roce 93, ale to byla taková blbost, že jo? Vždycky máte být na té straně, odkud se střílí, a ne tam, kam se střílí. No ale tak nevíte, v začátcích se spletete. Tak jsem byla tam, ale my jsme všichni tehdy přece jako tleskali tomu demokratickému prezidentovi Jelcinovi, který přece chce to Rusko do Evropy a Rusko bude zase Evropa a bude kamarád Ameriky a tak. A ten komunistický parlament, no tak neposlouchali, no tak rozstřílet, ne. A jak to, že jsme tohle podpořili, pak jsme tleskali v roce 96 volbám, který byly jako totálně zmanipulovaný. Jenom proto, že jsme chtěli, aby je vyhrál Jelcin a ne Zjuganov. Takže my jsme popřeli jakoby vlastní zásady, protože se nám víc líbila ta jedna strana. Moc jsme nepřemýšleli o tom, co Rusové si myslejí. A totálně jsme pomohli k diskreditaci demokracie jako takové v očích ruského obyvatelstva. A teď jako chceme co? Ta oblast, řekněme, levobřežní Ukrajiny, anebo ty oblasti, o které se dneska bojuje, je to pro Čechy připodobnitelný k Sudetům předválečným? Je tam nějaká paralela? Jo, trochu jo.
Jako každý přirovnání je takový jako hrubý, jo? Já vám tam hodím tu Ukrajinu, ať to máme tematický. Jo. To je teďka prostě, já nevím, z Loňska takový tematický, z chersonské oblasti, prostě jak vypadá Ukrajina ve válce. Ano, jo, jak říkám, každý přirovnání kulhá, ale v něčem ano. Je to podobný třeba v tom, že abyste si někde vytvořil pátou kolonu a zneužil ji, tak to není na zelený louce. Tam musí být obyvatelstvo, který se cítí odstrčený, ponížený, ohrožený, něco z toho. Musí tam být, když tam nebude, když tam bude nadšené obyvatelstvo sympatizující s Kyjevem, no tak tam prostě nepřijdete a nevytvoříte tam něco, co pak použijete opravdu v takhle brutálním útoku na tu válku. A jako Ukrajince já obdivuju a fandím jim a držím jim palce a věřím, že až ta válka skončí, že začnou reflektovat svoji starší i novodobou historii tak, jak se má. Teď to na nich fakt nemůžem chtít. V té knížce, o které jste mluvili, je rozhovor s panem Goldschmidtem, to je bývalý rabín v Moskvě, on teda odešel samozřejmě po začátku války, protože to nemohl snést. A my jsme se s ním bavili i o antisemitismu a on mi na to řekl právě tu moudrou věc, kterou já si od něj jako od moudrého žida jako beru za svou. Teď není ten čas. Prostě každá kritika, všechno má svůj čas. Já jako novinář si můžu dovolit mnohem víc než on a než politici, takže už do toho šťourat začínám, ale uvědomuju si, že když v roce 2014 došlo k té zcela pochopitelné, k té vzpouře proti tomu režimu, který byl fakt ten Janukovič, ať jako on byl, ano, byl zvolený, ale on byl ještě taky ke všemu strašně blbej a strašně, to byl vlastně zločinec, jo. Tak spletete se i v těch volbách, taky se to stává, že jo. A pak má ten, tam to ale došlo, ale máte další volby, jo? Normálně máte další volby. To já říkám teďka jako v Gruzii. Ne, ne, oni mají na podzim volby, tak ať se snaží v těch dalších volbách. Ale na té Ukrajině už to nebylo možné. Jo? Já jsem pak byla v tom sídle Janukoviče, ty zlatý srny, nebo co to tam, to bylo něco neuvěřitelného. To byl opravdu jako člověk vyšinutý, takže ho svrhli, to je v pořádku. Ale Ukrajina je a byla, je a asi i bude, doufejme, mnohoetnický, nábožensky pestrý, jazykově velmi rozmanitý stát. A vy nemůžete najednou jednou revolucí z ní začít dělat unitární, jako, já vím, že potřebujete ideu a ta idea často bývá, páchne nacionalismem. Je fakt, že ve chvíli, kdy se na Majdanu objevily portréty Bandery, tak mě jako trochu zatrnulo. Ještě jsem taky neměla přečtený ty knížky o tom, že dneska už jako od chytřejších lidí vím, že to jako není taky tak černobílý, ale my jsme jako to jméno vnímali jako něco, ne. Ale to je jedno. Když víte, že je nějaká historická figura, která má třeba na východě vaší země tak strašně negativní jako reakci vzbudí, tak se přece musí najít nějaký rozumný politik, ať už ukrajinský nebo evropský, který v tu chvíli řekne těm na východě, když z nich nechcete udělat tu pátou kolonu, nebojte se, nebojte se, nebudeme vás jako nikde věšet, nezakážeme vám ruštinu, nezakážeme vám ruský noviny, ukrajinský noviny v ruštině, nebojte se, bude to v pohodě. A když to neuděláte, tak tam vedle sedí ten Rus a už je má, protože oni se začali bát, protože na Ukrajině, na rozdíl od Gruzie, v Gruzie je dost jednoznačný ten proevropský postoj. Tam opravdu 80% lidí chce do Evropy, mají různý představy, jakým způsobem, ale jako chtějí. Na Ukrajině je daleko více, protože taky Evropa už, teda Gruzie už je okleštěná od těch národnostních menšin, tak to má jako jednodušší. Ale na Ukrajině opravdu byla složitější ta situace. A myslím si, že i jako evropští politici s ní nenaložili úplně prozíravě. Jo? Zase jako jezdil ten Majdan a teďka jásali. No měli jet na Donbas. A na Donbas kdo jezdil? Doubrava. No, jsem ho tam potkala. No tak když jede na Donbas Doubrava a Štětina jel do Kyjeva, no tak pak to dopadlo, jak to dopadlo. No? Jste mě přivedla na myšlenku a znáte Ukrajinu ještě před
tedy tou nešťastnou válkou. Jaký je vztah Ukrajinců k Polsku? Protože ta historie je stejně tak složitá jako k Rusku. No, docela komplikovaný. Samozřejmě, že nejen k Polsku, ale i s tím židovským obyvatelstvem ta historie, teprve ukrajinští historici jako začínali malinko se, jako my jsme to měli se sudetskými Němci, jak to pomalu jde, jeden film, druhý film, třetí knížka, jakoby musíte se s tím nějak jako popasovat a chce to trochu čas, tak myslím, že na Ukrajině to trochu začínalo s těmi Poláky, ale to bylo velmi ostré. A naopak ta válka velmi Polsko a Ukrajinu zblížila. Ano, někdy se to tak stane, že se zblížíte ve společné nenávisti, já nevím, k někomu. Jo? Tak tady to tak trochu je, ale možná to je jakýsi základ k tomu, že si Ukrajinci s Polákama vyříkají řadu věcí, které mají jedni jak druzí s tím budou mít problém, ale to chce prostě čas a akademickou půdu třeba. Jo, a ne vášně a emoce, teď to fakt prostě je blbý. Ale na ty lidský úrovně, když tam přijedete, to furt slyšíte. Jo. Mám stejnou zkušenost. Zahrajme si teďka... Já posunu fotku. Trochu, jak myslíte, že se to bude vyvíjet dál, třeba za 5, za 10 let? Já doufám, že jako... Já jsem strašně špatný prognostik, já jsem si ještě před večer války jako si myslela, že válka bude jen tak trošku jako na Donbase a tak, ale tak je několik variant, no ono jako fakt lze těžko předpovídat jakýkoliv vývoj, když víme, že v historii často ten vývoj způsobí nějaká nečekaná událost, jo. Taky vám nepředpovím, že spadne někde letadlo s nejmenovaným prezidentem a bude všechno jinak, jo. Tohle nepředpovíte atentát, úspěšný, neúspěšný, tyhle věci nepředpovíme a samozřejmě, kdyby se hnuly ledy v Rusku, tak to bude mít obrovský vliv na tu situaci na Ukrajině. Ale teď to nevypadá, že by se hnuly ledy v Rusku. Vypadá to, že ruská společnost je trpící, stabilní a že tak Putinovi je 70, to není žádný věk dneska, že jo, on je takový udržovaný, má spoustu toho, že já to vůbec nechápu, on má fakt mnohem méně vrásek než já a je o 10 let starší, jo, než bych mu to záviděl, ale on tak dobře vypadá, jo, a je v tak dobré formě. Jenom jeden má nějaký dvojníky údajně, takže... To taky možná, ale já si myslím, že i když dvojníky nemá, že vypadá jako... On teda měl ve Finsku lékaře, ne vašeho oboru, ale toho, jak dělá ty pěkný obličeje, ale on tam teď nemůže, jo, tak čekám, jestli to zhorší časem, ale možná, že má i někoho v Rusku, protože opravdu, a je i v dobrý kondici, jestli jste si všimli, jo, on je moje hobby, od roku 2000 já ho sleduju dnes a denně, když byl covid, tak on byl takový jako skleslej, i jako začal kulhat, jo, a takový byl nějaký to, jsem si říkal, a chlapče, tak přichází ta sestupná fáze, ale on se strašně vzchopil. On je, jako já ho na těch besedách, on má ty besedy s občany, on je ve výborné formě. Ve výborné formě, i jako co se týče, to je jedno, že říká hrozný věci, ale jak to říká, jak působí na ty lidi. Takže jako tady bych naděje velký jako nečekala. Na té frontě, kdyby, takhle to řeknu, kdyby to mělo se postupovat bez nějakých velkých nečekaných zásahů z hora, z dola, jako je to teď, tak to spěje k zamrzlému konfliktu. Co potřebují Ukrajinci v tuto chvíli? Putin teď naznačuje nějaké příměří a takové, no samozřejmě, když jste v ofenzívě, kdo jste někdy hrál nějaký počítačové hry, nebo na válku, nebo na vojáčky, když jste byli malí, když jste v ofenzívě, tak chcete vždycky příměří, jo? Chcete, už, a jste v ofenzívě, ale už v té vrcholné fázi, že už dál to nepůjde, tak v tu chvíli chcete příměří, protože potřebujete zakolíkovat to území. Vy víte, že už dál moc to nepůjde a že už taky síly docházejí a že ten protivník taky by vás mohl někde vyšoupnout, tak to je ta chvíle, kdy chcete příměří. Tak to chce on. Chce to Rusko. Ale pro Ukrajince je to v tuto chvíli jako, já jsem dost pacifista, ale jako strašně špatná situace pro příměří. Já doufám, a od těch vojáků a důstojníků to slyšíme, kolem té fronty, že oni vědí, že ty hranice z roku 91 silou v dohledné době nejsou schopní dobít, jo? Nejsou. Ale potřebují nějaký územní zisk.
Nejlepší by to bylo dole trošku se dostat k Azovskému moři, protože oni jsou teď odřízlí od Azovského moře a to je jako pro námořní velmoc, kterou by Ukrajina měla být, zatím teda nebyla, ale je to důležité. Jo? Je to hrozně důležité, ale nedaří se jim. Ta ofenzíva loňská byla namířená na to, že oni si tam v té záporožské oblasti probojují koridor k Azovskému moři. To se nepovedlo, posunuli se strašně maličko. Prostě budou muset se někde posunout a pak pravděpodobně dojde k nějakým jednáním. Jo? Ono vždycky musí říkat obě ty strany, nebo ta strana, co prohrává, musí říkat, že žádný jednání nebudou, dokud nebudeme na hranicích z roku 91. To je úloha politiků pana Zelenského, dělá to dobře, je to jasné. Co si říkají v kuloárech, co mu říká pan prezident Pavel, to nevím, ale neřekla bych, že to je jako sázka na tuhle kartu. Ale mají zřejmě nějaký plán, jak s pomocí těch dodávek zbraní ze západu dosáhnout alespoň nějakého územního zisku, protože v tuto chvíli by to byl docela jako průšvih. Já musím, abych nedostal vynadáno od Egona, mi napsal celou stránku otázek pro vás, já jsem použil jenom jednu. A tahle ta se mi zrovna líbila, jestli jste měla strach někdy. Já jsem strašný strašpitel. Já se bojím neustále. Já se třeba bojím hrozně lítat letadlem. Jo? Takže já kvůli tomu jsem donutila manžela, jeli jsme z Prahy do Kábulu autem jednou. No a jenom jednou teda, už to odmít. Ale bojím se i na té Ukrajině, se bojím samozřejmě. Ukrajina je jiná válka, než já jsem zažila předtím třeba v Čečensku. Jako jasně, tak když jste opatrný v takové té válce zákupové, no tak nelezete úplně do toho zákopu. Jo? Jinak jako bych chtěla vyzdvihnout práci třeba Darí Stomatový v České televizi, dělá to úplně úžasně, já ji hrozně obdivuju, je fakt úplná špička. Tak já takovýhle věci už jako nedělám, už ani fyzicky jako na to nestačím, někdy musíte utíkat, že jo? To já vůbec nemůžu utíkat už dneska. Takže nic, ale na té Ukrajině trošku je blbé to, že jsou ty raketové útoky a v poslední době právě i ty dronové útoky, že jako, no tak já se bojím, tak nebydlím vedle elektrárny, nebydlím nikdy vedle nádraží, nebydlím nikdy vedle trati, v Kyjevě bydlím v centru, protože tam je Patriot a tak, takže jako bojím se a podle toho se chovám a celkem se snažím. Vy vlastně znáte lidi na obou dvou stranách konfliktu a pak už asi, Egone, bychom se vrhli na dotazy z publika, ale ten mě nedá, protože jsme měli před časem tady přednášku paní Dany Drábové, ta se týkala samozřejmě jaderné energetiky, ale z publika přišel dotaz, jestli si myslí, že ruská strana použije jaderné zbraně v tomto konfliktu. A ona byla velmi skeptická, říkala, přece si nezničíte dobité území, takže jak vy to vidíte? Já myslím, tak jednak to je další žena, kterou velmi obdivuju a znám se s ní docela dobře, tak jsme se o tom taky povídali, taky si to myslím. Myslím si, že je tady jediná jako jediné nebezpečí použití jaderných zbraní je, pokud by, takhle, ono to není tak úplně jednoduché, víte asi, že Putin není sám, který jako může ten knoflík zmáčknout, že tam, že jsou tři ty kufříky a tak dále, podléhá to dalším jako různým omezením. Ano, on ví, že pokud to udělá, tak je konec. S ním určitě, možná s celým Ruskem, možná ještě s kusem světa. Takže to by musela být situace, kdy, ale on se má dost rád. Jo, takže i použití na Ukrajině nějaké jako lokalizované právě té taktické jaderné zbraně by za prvé znamenalo, že si ničíte vlastní území, za druhý tam jsou tak strašně vlastně blízko, to je, ano, tak mohli by se pokusit třeba zasáhnout západní oblasti, no ale tam mají Maďary, velké spojence v Evropské unii, vyprovokovali by tím pravděpodobně něco, protože kdyby nastal konvenční konflikt mezi aliancí, mezi NATO a Ruskem, tak je to otázka prý několika týdnů. Jo? To Rusko,
mě se často se lidi ptají, jestli se jako nebojíme, že když dobudou tu Ukrajinu, že dojedou ty tanky do Prahy, a dojal mě pan premiér Fiala, jak byl teď v Americe, a říkal tam panu prezidentovi Bidenovi, že si pamatuje, nevím, jak se pamatuje, teda, že pamatuje ty tanky v Praze a že by je tam nechtěl mít znova. No žádné tanky do Prahy nedojedou, jo? Když nedojedou ani do Chersonu pomalu, tak nedojedou do Prahy. Ta válka samozřejmě na Ukrajině je vedena způsobem skoro první světová, ale válka proti Evropě, Ruska, bude vedena jinými způsoby. Jinými, to oni zase nejsou 100 let za opicema. Kybernetickými útoky, budou vám vypínat nemocnice, školy, elektrárny, to prostě bude jinak. Žádné tanky sem nedojedou, ale to neznamená, že by to nebezpečí nebylo. A pokud obsadí ty tanky část Ukrajiny, no tak to bude lepší pro ně jako výchozí pozice. Ale nestrašil, nevím, tak pan prezident Biden asi věří lecčemu, on je daleko, tak třeba neví, jak to tady vypadá, ale vypadalo, že se lék, fakt, no. Mimochodem, v této budově sídlila sovětská armáda do roku 91. Ale to je dávno. No, do roku 91, tuším, Olomoučáci mě opraví. Tak, Egone, jestli můžeme na dotazy z publika, pokud jsou nějaké. Pokud máte dotaz, tak se prosím přihlaste, podáme vám mikrofon. Já jen tady ty obrázky, to jsou prostě obrázky z chersonské a charkovské oblasti. Já se chci zeptat, když se bavíme o tom, že tanky nedojedou do Prahy, jak tohle třeba vysvětlit v Tallinu nebo v Rize, protože to je taky aliance. No tam dojedou. Jsou to naši jako spojenci a ten, myslím si, že to vnímání toho Ruska tam musí být úplně jiný, tak jak třeba tohle vidíte? No, především baltské státy jsou spojenci NATO a myslím, že jim daleko víc než ty tanky hrozí poměrně velká ruská menšina, což je pro mě i třeba takový jako eticko-morální problém, protože já chápu snahu Baltů se z těch Rusů zbavit, protože se jim tam ocitli vlastně v důsledku okupace. Část z těch Rusů bezesporu jsou prodloužené ruce Kremlu, tajných služeb, dělají tam hroznou paseku, vytvářejí tu pátou kolonu, ale část ne. A teď je taková ta otázka, co s těma starýma křivdama? Jestli je můžete jako vybíjet novýma křivdama, jo? Nebo jestli můžeme uplatňovat princip kolektivní viny, což už jsem si jednou zkusili, dodnes z toho máme trauma. Ale tanků bych se jako v Pobaltí taky nebála. Bála bych se toho rozeštvávání, jo? Opravdu jako největší zbraň Ruska je jako to, co vidíme v té Gruzii, že oni jako s naší pomocí a s pomocí té demokracie, protože tak tomu dává obrovské možnosti, ty společnosti se snaží jakoby rozdělovat, jo? Snaží se různým způsobem poštívat. No a pak máte pravdu, jako kdyby nakonec došlo opravdu k nějakému vojenskému střetu přímo, nemusíte tanky, ale tam dostřelí grát, že jo, tam dostřelí raketové systémy, to prostě, tanky je to poslední, oni ty tanky nemají moc v dobrém stavu, ty Rusové se zjistilo, jo. To fakt jako není, oni ale velice rychle, a to jste si taky jistě všimli, že na začátku oni s těma dronama to neměli moc dobrý, jo? Že Ukrajinci měli třeba i v těch dronech převahu ze začátku. Pak dostali Rusové ty iránský a dneska jako jedou ve velkým výrobu dronů. A jsou v tom, jako operátoři dronů ruský jsou, a to nám říkají Ukrajinci, vynikající. Oni se to prostě za 2 roky naučili. Takže čím díl taky ta válka bude trvat, tím větší nebezpečí i v těch nových technologiích bude hrozit. Protože co se nejvíc za války rozvíjí? Medicína a zbrojaři, ne? No tak, medicína dobrý, ale ty zbrojaři mě na tom jako... Ta věda vlastně, která i v tom Rusku vidíte, že oni dneska válčejí přece jenom trochu jinak než na začátku. Tak jasně, to bych se být Pobaltím obávala, že když pak by ten konflikt byl, tak jsem první na řadě. No. Taky děkujem za odpověď. Zachar Prilepin, máš pravdu. Zachar Prilepin se jmenuje ten autor té knížky Bodky plné vodky. A já víš, je to, že divný, že si to nepamatuju, protože já s ním furt chci dělat rozhovor a on nechce. Tak jsem zapomněla i jeho jméno. Za trest. Tak, jo, máme další dotaz? Ano.
Tady jenom k těm fotkám, to jsou fotky, které dělal Gabo přímo na frontové linii, tady bohužel je to teda odvoz padlých Ukrajinců, jo? Takhle se odváží padlí. On tam byl se záchranářema a chtěl fotit raněný, ale bohužel se naskytl, taky tam nějaký raněný budou. Aha, pardon, tak prosím. Jo, no, já na takovou jako lehčí notu, aby jsme odešli zase od té války, tak jsem se chtěla vrátit k té Gruzii a zeptat se, protože přece jenom jako jedna věc, jestli do Evropské unie zapadá geograficky, ale druhá věc je, jestli by sem jako zapadala kulturně a nějakou politickou tradicí, tak co si jako myslíte o tom? A víte co, no tak jako, když se podíváte na Balkán a na Slovensko, tak já si myslím, že zapadne kde kdo. Ale jo, víte co, Gruzíni, třeba ve Tbilisi, to je hodně mladý město, Gruzie má 3,5 milionu obyvatel a 1,5 milionu žije ve Tbilisi. Takže ten tahoun, a to jsou vysoké školy, prostě to jsou lidi, kteří by přišli na tuhle besedu, jo? Tak těch je tam, a tam přijdete a tam už s ruštinou moc ne. Oni umějí anglicky, někdo hůř, někdo líp. Oni mají bezvízák do Evropy. Dneska už jsou přímý lety Praha-Tbilisi, 3 hoďky, jo? A oni, tahle generace, ta už prostě si myslím, že jako s Evropou a zapadnutím do Evropy nemá problém. Samozřejmě je tam ta střední a ta starší generace, která pamatuje ten Sovětský svaz, tak prostě ty umřou dřív než tyhle ty mladý, jo. Ale ještě jenom k tomuhle, ta otázka je totiž zajímavá, já jsem taky nad tím jako přemýšlela, jo, ale já si myslím, že ta větší pestrost vlastně nevadí. Jo, a že i z hlediska, ono trošičku, víte co, ono taky trošičku je to falešný v tom, že tak politici jsou od toho placený, že ne úplně vždycky říkají pravdu, že jo, ale že jako ta hra té Evropské unie na to hodnotové společenství trošičku je falešná, protože motivací řady států ke vstupu je ta ekonomická výhodnost a volný pohyb osob. Ano, taková ta svoboda, ale svoboda se jakoby rozhodnout, co a jak. A Gruzíni samozřejmě, já vám řeknu jenom takový detail, jo. Já jsem byla v Gruzii zrovna, když probíhala Eurovize a oni to tam hrozně sledovali. Já si myslím, že to je hrozně divná soutěž, ale a že tam moc nejde o muziku. A zrovna letos teda se mi s tou muzikou nějak zdálo, že to úplně, ale já zase nemám asi moc sluch, ale prostě mě to nezaujalo. Ale protože to tam všichni sledovali a v Gruzii se žije, jako my jsme měli pronajatý byt ve Tbilisi a tam se žije na pavlačích nebo na balkonech a oni jsou dost hluční. Jo? Takže víte všechno, co kdo poslouchá a jása a nejása. A oni to fakt hodně sledovali a vlastně, že jo, vyhrála nebinární osoba, což nám může celkem úplně jedno, já si myslím, že neumí zpívat, ale to asi není důležitý v té soutěži, ale tam to už problém jakoby byl. Jo. Pro ně to jako najednou i pro ty mladý, oni taky potřebují čas. Jo? Že najednou, když někam přijedete a řeknete, aha, vy chcete do Evropy, takže to bude tak, tak, tak a myslet si budete tohle ne, jako, tak je to takový pro ně, oni to kvůli těm výhodám, jako odkejvou, Ukrajinci to samý, protože ty výhody toho bezvízového styku, ty možnosti pracovat třeba v Evropě, jo, ty jsou tak obrovský, že nad tím kejnete, ale pak se může stát to, co se třeba děje na Slovensku, jo? Nebo jo, že najednou, když ta hra na ten hodnot, na to, že jsme teda opravdu jako ten hodnotový svazek a žádnej jiný, no tak se jakoby vymstí, no. Takže Gruzíni chtějí do Evropy, mají našlápnuto, je to svobodná země pořád ještě, cítíte se tam naprosto komfortně a svobodně, ano, mají jiný tradice, určitě vztah k sexuálním menšinám tam bude diametrálně jiný než u nás, ale co, no tak prostě já bych, oni totiž, že jo, to říkají Rusové, když vstoupíte do Evropské unie, tak si budete muset, já nevím, co si vymýšleli v těch těch, budou heterosexuálním párům odebírají děti a dávají homosexuálům, protože ty jsou utlačovaný a děti nemají a chtějí. To říká třeba ruská televize, to jsem fakt viděla na vlastní oči. No tak se musí Gruzínům vysvětlit, že takhle to nebude a že si tak nějak každý může v tom prostoru najít i názorově svůj, to jako mně někdy přijde právě, že moc se hovoří o tom, že něco budete muset, jo. No tak jsou nějaký pravidla, který jo, ale zase bych to viděla jako svobodný společenství tu Evropskou unii.
Děkujem, to byla velmi pěkná odpověď. Nějaký další dotaz, než si to rozmyslíte? Já posunu ještě fotku, počkejte. Tady máme raněnýho, přežil. Tadle. Já, víte, tím, jak jsem z toho porodnictví, tak spíš obdivuju ten začátek života, než ten konec. Myslím, že všichni obdivujeme začátek, než konec. Teď jsme měli možnost vidět takové národní vzepětí při tom ledním hokeji. Jo. A to máme trošku společný s těmi Rusy, si myslím. Jak si myslíte, že teď vnímají to, že vlastně jsou hranice zavřené a že nemůžou se z těch soutěží zúčastnit? No, víte co, já jsem si myslela, že to bude jako, že to pro ně bude větší rána. Oni zase se, ta propaganda je tam jako velmi silná, už to není jen televize, ale je to, protože internet funguje, jo, to je to prostě v Rusku se dostanete kam chcete, když budete chtít, jo, na internet, na telegramový kanály a na YouTube. YouTube prý nezakážou, to je takový zajímavý, jsem se na to ptala, proč nezakážou YouTube, protože na YouTube vysílá televize Došť a Meduza, já nevím, všechny tyhle opoziční média a někdo mi říkal, že to hodně Rusové jako na tom lpějí, na tom YouTube, že oni tam, třeba je tam prasátko Pepina a že to prostě pouštějí dětem a kdyby tohle neměli tu možnost, že se vzbouřejí, jo, takže jako oni se nezbouřejí kvůli tomu, že to, ale k tomu hokeji nebo k těm soutěžím, pro ně je sport strašně důležitý, je to hodně politizovaná věc, oni berou jako vítězství ve sportu jako důkaz velikosti té země, jo, a velký, jako bejt velký v Rusku strašně moc znamená. To si myslím, že jako obrovský rozdíl, a to nemyslím handlivě, ono to mají asi i jiný velký země, ale my to nemáme, jo, že třeba si všimnete v Rusku, že kvantita je tam víc než kvalita, jo, takže třeba pravý úhel jako není až tak moc důležitý, jako aby ten barák byl velký. Jo. A to fakt je. A tadle ten důkaz té velikosti, byly i ty vítězství v mistrovstvích všelijakého světa, já nevím čeho. A samozřejmě, že je to štvalo. Ale nasadili takovou tu linku. Ten zlej západ se nás tak bojí, že všechno vyhrajem, že nás museli prostě vyštípat z těch soutěží, jo. A druhá věc je, že zase nepřeceňujme se. Oni si udělali nějaký svý ligy, jo. Prostě my trošku někdy nevíme, že je Asie, jo. Asie je fakt velký kontinent a oni samozřejmě nehrajou tu úplně hlavní roli v té Asii, tam jsou jiní, ale tak nějak se smířili s tou druhou, třetí a trošku jako ten zrak obracejí tam. A sportovně, no, čtve je to, ale oni jsou nakonec tak velký, že i ta soutěž, prostě ty jejich různý ligy, no, tak si to, no, čtve je to zkrátka, ale říkají, že ne. Tak ano, poprosím. Dobrý den, já bych se vás chtěla zeptat, jestli tohleto riziko té ruské menšiny, jako je třeba u Baltů, nebo v případě Ukrajiny a Gruzie, jestli to hrozí i těm dalším státům bývalého Sovětského svazu, protože tam hádám taky zůstala po tom rozpadu ruská menšina. No, jenže to Pobaltí je na tom zdaleka nejhůř. Pobaltí a Ukrajina byly specifické v tom, že měli opravdu jako obrovský, nebo mají pořád obrovský podíl toho ruského a ruskojazyčného obyvatelstva. Protože ono, víte co, jako za Sovětského svazu to bylo tak, že takhle ty lidi jako šoupali, že jo, kam vás někam, některý jsou, Darja Stomatová se například narodila v Kazachstánu, protože tam její předky asi někdo vyhnal, ale z těch středoasijských republik se dost Rusů vrátilo, ale z Pobaltí ne, ono asi je lepší žít v Pobaltí než v Uzbekistánu, jo, tak to byl taky ten důvod, takže oni ty středoasijské republiky až tak jako tu menšinu velkou nemají. Kazachstán trošku, a Kazachstán se trošku bojí, protože tam, oni tam mají ten Bajkonur a tam pak jsou takový, ty hranice jsou dost dlouhý, jo, tam nikdy nevíte co. V Gruzii je trochu jiný případ v tom, že ta menšina se tam objevila takhle početná až teď a to jsou specifický lidi. Jo, to jsou lidi, ano, bude mezi nima spoustu agentů a spoustu prostě sluhů Putina a spoustu kluků, který bez ideologie jenom utekli před mobilizací, ale oni nepředstavují nějaký ideologický nebezpečí.
ale v tom Pobaltí jo, protože spousta těch lidí v Pobaltí byli, jsou to třeba jako potomci vojáků. To je podobné jako na Krymu. Na Krymu, totiž já se obávám, kdyby na Krymu bylo provedený referendum, třeba v tom roce 14, byť jako pod dohledem všech a podle všech pravidel, že by to tam jako, nevím, jak by to tam dopadlo, ale to je o těch starých křivdách. Někdo řekne, no to není možný, oni sem na, protože oni tam mají obrovskou, že jo, tam sídlí Černomorská flotila a oni měli takovou praxi Rusové, že když jako dosloužili ty vojáci, tak mohli na tom Krymu zůstat. Přijeli tam jejich příbuzní, bydleli v různých osadách a jako by se zasídloval ten Krym, jo, rusifikoval se. No a dneska, jak na to budete pohlížet? To samý Donbas, jak vznik Donbas? Donbas, proč je ruskojazyčný Donbas? Donbas byl průmyslová oblast před druhou světovou válkou v té obrovské industrializaci. Co se stalo? No navezli se tam lidi z celého Sovětského svazu. Moldavan, Uzbek, Rus, Ukrajinec, všechno dohromady. Jak budou ty lidi mluvit? Asi ne rumunsky, že jo? No, mluvili takzvaným suržikem, kterým se tam mluví dodnes, to je taková sparchantilá ruština, ale mě teda docela vyhovující, tam nikdo nepozná, že tam nepatřím. Ale vznikla tam jiná nebezpečná jako věc, nebo nebezpečná. Ti lidé neměli, na rozdíl od třeba obyvatel západní Ukrajiny, nebyla tam ta loajalita třeba, jo, i v těžkých dobách, kdy vás ten třeba štve vlastní vedení, tak vy jako tu zemi nezradíte, jo, protože jí máte rádi, jako prostě je něco jako vlastenectví. Ale když vám tam rodiče přistěhujou, vy se tam narodíte, mluvíte rusky, jako jste Ukrajinci, ale zároveň vlastně vedle máte to Rusko, který vám taky jako něco nabízí, tak prostě jste lehce jakoby přetažitelný, jo? Lehce manipulovatelný. A to je a taková trošku podobná menšina je v Pobaltí, protože to jsou zase potomci třeba i jako vojáků, který tam sloužili, že jo? Oni taky za Sovětského svazu dost s těma Baltama zametli. Jo? To je, jedny vyhladíte hladomorem, druhý vystěhujete na Sibiř a nastěhujete tam vlastní ruský obyvatelstvo. No jo, ale ty už nežijou ty lidi, to jsou jich potomci. Jako máte je teda teď vzít a vystěhovat? Nebo co s nima? Jako, bude se Evropa dívat zase na ty zástupy lidí s kufříkama, jak jdou někam? To bude strašně velký problém. A otázka jako kolaborace, kdo je kolaborant a kdo není, to bude ještě velký téma, to si zapíšem ještě, jako my novináři. To bude velký průšvih. Kde je ta hranice mezi kolaborací? A jenom tím, že se bojíte a jste Rus, tak vám to je tak trochu jedno, kdo tam je, nechcete válku, jo? No a pak je tam teda někdo, kdo zase ale řekne, hele, tamhle v té škole bydlejí Ukrajinci, jo? To se teďka děje na té ukrajinské straně. Samozřejmě zůstala řada Rusů, nebo ruskojazyčního obyvatelstva, a můžou to být i Ukrajinci, který jaksi udávají koordináty souřadnice, že se řekne, škol, nebo prostě míst, kde žijou ukrajinský vojáci, nebo kde jsou nějaký strategický objekty a pak to tam přilítne. No. Takže to bude velký problém, ale jo, tak riziko to je, ale přece nemůžeme tu menšinu vzít, říct si, ať si zbalí kufry a vystěhovat jí. Je to neřešitelný. Jsou situace, které mají jenom blbý a ještě horší řešení, tak to je tahle. Děkujeme za odpověď. Máme prostor ještě tak na jeden, maximálně dva dotazy. Dobrý den, já se svým dotazem zase vrátím ke Gruzii a já bych se chtěla zeptat, myslím včera byl přijat zákon o zahraničních agentech také v Gruzii, kde ta inspirace je teda zjevná Ruskem a já bych se chtěla zeptat na váš pohled tady na toto, co to třeba udělá s tou gruzínskou společností, nebo zda jí to z vašeho pohledu neposune zase jako dále od té Evropy. Já jsem vás nemohla najít, tak jsem koukala, já už vidím, že se tamhle. Nemáte předplacený deník N náhodou? No, tak si ho předplaťte, protože jako to je, totiž, já vám něco řeknu, to je strašně složité, jo. Takže já vám k tomu řeknu jenom málo a pak si předplaťte deník N a tam to je vysvětleno. Ta touha lidí dnes vidět věci jasně a černobílé mě někdy fakt děsí a snaha médií některých víc vstříc této poptávce mě děsí ještě víc.
A zrovna tohle je případ, kde si myslím, že si média nedali moc práci s tím zjistit, jak to je. A dovoluji si říct, že jsem jeden z mála lidí, který si ten zákon přečet. Je to teda hrozná nuda a zákon je to blbej, to je fakt. Ale říct, že ten zákon je nepotřebný, hloupej, blbej, ta strana ho chce použít k tomu, aby měla lepší výchozí pozici k volbám. Na druhou stranu, to není tak, že by ten zákon byl opsaný z toho ruského zákona, v současné podobě ten ruský zákon je úplně jiný. V Rusku na základě zákona o zahraničních agentech můžete Ludmile Ulické, která má honoráře za své knihy ze zahraničí, protože jsou v zahraničí překládány, můžete jí nařídit, aby byla označována zahraničním agentem. Jo? Taková jako jídle nesmysl. Lékaři bez hranic budou zahraniční agent v Rusku. V Gruzii samozřejmě nic takového není, přesto je ten zákon vůči neziskovkám a médiím jako diskriminační. Jo? Takže já se nedivím, že se Evropanům nelíbil. A ty studenti zcela správně jako protestovali a myslím si, že bylo jasný, že nedosáhnou svýho, protože mají řádně ve svobodných volbách zvolený parlament a ten se rozhodl takhle. Na podzim mají volby. Dobře, ten zákon nechtějí, nedokázali zvrátit to rozhodnutí a teď by měli jít k těm volbám a zvolit si tam někoho jiného. Jenomže on tam nikdo jiný není. A to už není vina gruzínského snu, protože opravdu já bych to hodně, jako otevřeně řečeno, já bych to hodně přirovnala tu stranu ke straně ANO. Jo? Je to strana bez ideologie, která je postavena na tom svým, on ani nemá žádnou funkci, teda ten pan Ivanišvili, ale řídí tu stranu a on prostě je pragmatik. A ano, tak je to oligarcha, dobře, zvolili si ho, no tak si musí zvolit někoho jinýho. Jo? Ale on tam nikdo jiný není, protože ta opozice je tak roztěkaná, rozhádaná, kouše se navzájem, že oni vždycky budou rozdrobený a ta strana bude mít v tom parlamentu vždycky většinu. Takže buď se nějak dohodnou, anebo to zase prohrajou. A jenom bych chtěla říct, že bych byla, a na to jsem narážela, když jsem tady mluvila o těch politicích, jak tam jezdili tam ministři zahraničí některých evropských zemí a poslanci evropští i někteří naši, že ta černobílost, se kterou oni to prezentovali, byla fakt nebezpečná, protože oni taky nečetli ten zákon, takže jenom papouškovali prostě to vidění, který je prezentováno některými médii. A hlavně oni místo, aby se pokusili o nějakou roli mediátora a tu situaci uklidnili, tak tu společnost ještě více rozdělovali. A to je jediné, co si Rusové přejou. Aby byl v Gruzii občanský konflikt. Protože s rozdělenou, rozhádanou společností, která spěje k občanské válce, uděláte přesně to, co s tou Ukrajinou. A jestliže evropští politici nechápou, že tam měli přijet, pokusit se nějakým způsobem v zákulisí a ne veřejně, já nevím, proč oni furt chtějí vystupovat veřejně, ty lidi, jo. Mně to je divný, že jako, no asi, no prostě něco se nemá dělat veřejně, aby si sedli a zkusili najít nějakou cestu, která povede k těm volbám, který budou spravedlivý, otevřený, demokratický a tam se teda ukáže, a nevyhrožovali furt, netlačili tak strašně na pilu, tak došlo k obrovskému tlaku, který si myslím, že jako v Moskvě tleskali celou tu dobu. To je přesně to, na co v Moskvě čekali. Jasně, nic tomu nelze vytknout, tomu tlaku proti tomu zákonu, protože jak říkám, ten zákon je fakt blbej. No ale druhá věc je, že jsou tam neziskovky, které jsou skutečně financované ze zahraničí a provádějí jako politickou činnost. Jo? Ale na to má Amerika například zákon, který se týká především lobbingu a politických stran. Tak takový zákon měli v Gruzíně přijmout. A ne zákon, který šmahem zařadí lékaře bez hranic mezi zahraniční agenty. Jo? Já chápu jejich obavy z toho politického, z financování politické opozice ze zahraničí. Ano, to má být jako transparentní. Ale proč tam jsou všichni ostatní a proč tam jsou média?
To je prostě ta chyba. A o tom se vůbec nemluvilo. To se tak jako šmahem všechno jako zamázlo, ale tak nějak nevím, no, tak musí se z toho ty Gruzíni vyčábrovat sami. Já doufám, že jim nezakážem ten bezvízový styk a že jim nezastavíme ten přístup do Evropy, protože to už by Putin fakt musel mít orgasmus, jako jo, to prostě, jako to je přesně přece na co čekají, no, ale tak snad nějaký normální politik, já budu muset do ty politiky jít asi. To jsem se chtěl právě znovu jako zeptat, jestli... Ne, v žádném případě, já to mám doma zakázaný. Poslední dotaz, prosím, ano. Takže doufám, že se mi to povede zase. Jo, už vás vidím. Ale neslyšíte, tak je kiki, takhle. Ano. Ještě, že tu máme tu mládež. Já jsem chtěla zopakovat jednu otázku, která už tady padla na začátku, myslím jako otázka číslo 2. Ale já bych tu otázku upřesnila. Ta otázka byla, jestli lze z Rusy v závorce Ruskem vést dialog. To byla ta otázka a teď to upřesnění. Za předpokladu, že umím perfektně ruštinu, protože vy jste to stočila právě na tu jazykovou věc. A pokud nám řeknete svůj názor, tak by mě zajímalo, za jakých podmínek by takový dialog bylo možno vést. Děkuju. No, to bych věděla, jak jsem přinejmenším předseda OSN, ale my jsme, jako je trošku pozdě, jo, trošku pozdě, teď jsme ve stavu jako to velkých jako emocí a velké rozhádanosti a to znáte, ne, z domova, když se ty manželé jako takhle poštěkají, tak pak musí být sakra dobrý mediátor nebo sakra dobrý prostředník, který je přivede zpátky. Potřebujeme prostředníka, musí to být někdo, kdo není teďka jako namočenej, mám na mysli ty nejhorší slova, který existujou. A dialog je možný i bez znalosti ruštiny nakonec, protože ono k němu jednou dojde. Ale zatím v tuhle chvíli těžko. Když vidíte i teď, jak se koná ve Švýcarsku ta mírová konference, tak tam ani Rusové nejsou. Je to, jako, samozřejmě je to jasný, je to jak za druhé světové války, taky se Hitler nezval na mírový konference, že jo. Ale prostě k tomu dospějem. Mně přijde horší, ani ne to, že v tuhle chvíli nevidím možnost nějakého dialogu, protože v Evropě už ani Macron, už nikdo není, kdo by byl schopen. Prostě musíte mluvit s Putinem, to je jasný. Oni takový dialogy jako na té nižší úrovni samozřejmě jsou, ale pokud mluvíme o tom dialogu jako představitelů, opravdu nejvyšších představitelů státu, tak teď to nic moc nejde. Jde to přes prostředníky, musíte mít někoho, přes někoho. A postupně pak nejdřív to jde přes někoho a pak to půjde přímo. Ale musíme si uvědomit jednu věc, která bude jako optimistická na závěr. Že ten náš euroatlantický svět se dostal do úplně jiné geopolitické situace. Že země jako Indie, Indonésie, no Čína, o ty vůbec nemluvím, že už k nám nevzlížej. Rusko už dávno ne, to nikdy, ale že budeme muset přijmout tu realitu takovou, jaká je, že tady zkrátka kromě nás, těch nejlepších na světě vůbec, co jako kdo stvořil, tak jsou ještě taky jiní docela dobří. A tak nějak s nima začít jako jednat. A ono to chvíli trvá, to já si myslím, že je přirozený, že když má nějaká část světa opravdu jako technologickou nadvládu a má pocit, že ji jako veškerou jinou, tak potom mu chvíli trvá, než dojde. Jo, třeba vzniká ta skupina BRICS, jo, jestli to sledujete, jak se rozrůstají. Já jsem přemýšlela, proč některé ty státy, které jsou geograficky blíž třeba Americe, proč jako se cpou do toho BRICSu, jo? A já si myslím, že to je něco, co vy jste na začátku zmínil, možná ještě, když jsme tam seděli. Ten pocit ponížení vás vede, že se zhlukujete s jinýma poníženýma a už pak nejste ponížený, protože dokážete jakoby vzdorovat. Všimněte si, jak se leta a desetiletí hodnotil svět podle třeba počtu ledniček na hlavu, jo?
kdo má počet, to víc počet ledniček nahlu, to je jako vyšší společnost, jako, jako ta technologie a jakýsi jako ano, ten technologický a finanční úspěch byl považován za opravdu modlu. Ale oni ho dosahují teď už i jiní. A myslím si, že se cítili, to je jedno, jestli právem nebo neprávem, to už máte v takové situaci jedno, ale ten pocit tam byl. A my si na to budeme muset zvyknout. A až si na to zvyknem, tak budeme moci vést rovný dialog nejen s Rusy, ale i se všemi jinými. A to i s tím, že Rusové se dopustili jako fakt velkého válečního zločinu. Pravděpodobně jsou tam známky i genocidy a že za to budou muset být potrestáni. Ale k tomu ten dialog potom bude patřit, protože trest není konec. Ale já vám strašně děkuju, ale poslední slovo byste měl mít vy a ne já. Já samozřejmě bych vám chtěl moc poděkovat, protože já jsem si to ohromně užil tady. Doufám, že i tady návštěvníci v sále. Moc vám děkuji, chtěl bych vám předat za univerzitu drobný dáreček a samozřejmě děkuji, Egono, i květy. Děkujeme moc za návštěvu v Olomouci. Děkuju vám velice.